Ahoj, vítám vás u dalšího podcastu, je tady další rozkecáno a zdraví vás úderná dvojka Vilko a Práža. Ahoj. Ahoj. Můžeme říct, že už se blíží merch, přichází, ještě ho nemáme na sobě, já mám černý tričko, jaký máš ty, Vilko? Já mám také bordové s takými bělými bodkami, ale dost pěkné. Ty jsi jiný artist. Módnej guru. No, každopádně, kdy my budeme nahrávat příští podcast? Někdy další týždeň. Rozkecáno. Asi čtvrtok. Nevím. No, teoreticky už bych na sobě mohl mít jakoby první kus merče, anebo v tom dalším, uvidíme. Každopádně jsem univerzál jako Dybala a zkušená typka už je na cestě k nám. Zkušená typka? Jsem říkal zkušená typka. Jo. Tak jsem myslel zkušená pětka, ale na zkušenou typku můžem navázat, protože Vilko včera přišel pozdě domů. Vilko, kde jsi byl? Byl jsi se zkušenou typkou? Za kočkou. A velkou včera se zkušenou typkou. Byl venku a teď se mi stěžoval právě, že je unavený. Já říkám, no vidíš klučino, kdybys byl doma jak já, poslušně koukal na Netflix, tak by bylo všechno v klidu. Já len dodám, že Luky jde za 2 hodiny za nějakou tiktokerkou. Jako správný fanoušek United. Protiofenzíva, hashtag. Jako ona není úplně tiktokerka. Ale točí na TikTok. Točí, dobře, točí, ale není úplně jako tiktokerka, jakože, ale... protože já... No, nevím. Není. United by ju zaměstnali asi. Na nějaký, ale jenom částečný úvazek, protože není full tiktokerka. Na dohodu. Na dohodu by ji vzali do United. Mm-hmm. Vyšla mi celkom proti ofenzíva, ne? Já jsem špína. Zajímal si, jak správná špína. Tak pojď nám říct, o čem si budeme dneska povídat. Já bych ještě předtím chcel, že vlastně 25. apríla, neboli dubna, budeme oslavovat Medzinárodný deň DNA. Medzinárodný deň DNA. Velká věc, velký sviatok. Takže by sme chceli, aby ste nám vymysleli nějaké ocenenia, které by sme 25. mohli udeľovať, s tým, že v tom ďalšom rozkecáno už budú aj dole v popisku nejaké linky a vy sa vlastne budete môcť do týchto cien akože zapojiť, s tým, že vlastne bude Luky dávať svoju cenu, napríklad cena Musu Sisoka pre najväčšieho bojovníka, alebo ako to máme? Áno, pre najväčšieho bojovníka. Nebo cena Paulo Dybaly za najväčšieho univerzála. Presne tak. Kto proste v týhle sezóne bol najväčší univerzál. Presne tak, takže Luky odovzdá cenu Paula Dybalu najväčšiemu univerzálovi ja a potom udelíme aj vašu cenu, kde bude nejaký shortlist a vy budete hlasovať. A keďže máme DNA France Footballu, tak ceny budeme odovzdávať 2 mesiace skôr, áno? Ako to býva už tradične zvykom. Takže... DNA France Footballu. DNA France Footballu, takže píšte nejaké tipy, aké môžeme dávať. Napríklad, ja neviem, cena Donnarummu pre najlepšieho náhradníka, cena Andreu Pirla pre najlepší taktický ťah, vieme, Cuadrado na ľavom bekovi, cena, neviem, Musu Sisoka, Anthonyho Marciala, vymyslíte nejaké ďalšie také tie ocenenia, veď už nás pozná, keď tie dlhé roky, cena pre najlepšieho správcu DNA, tam je asi jasný favorit Gianluigi Buffon, ale takéto vymyslíte, my urobíme nejaké, to nachystáme a v ďalšom rozkecáno pripneme aj link na hlasovanie, budú tam shortlisty a budeme hlasovať 25. duben, Medzinárodný deň DNA, bude to riadny odpal, špeciálny podcast v tento deň. Yes, je to tak, je to tak. Hele, a začneme, ty si ešte neprečetl témata, ale až je prečteš, tak začneme potom Ligou mistrů. Mm-hmm. Ja mám jenom připravenou takovou jednu vec, takže můžeš první přečíst témata a pak bych jako první téma dal zápasy Ligy mistrů. Začneme tou Ligou majstrov, či dokáže Chelsea postúpiť, potom budeme mať Mohameda Salaha, jeho horšiu formu, De Bruyne a odvetu, nudné finále Ligy majstrov s veľkým otazníkom, Juventus už stratil šancu na titul, Tierney out, Mbappé možno ostane v PSG, Rooney otvorene kritizuje Manchester United, pretože sa chce stať jeho manažérom o 2 roky, Crystal Palace je ochotná jednať o Zahovi, Bale'a, Kumana, a tiež predĺženie s Araujom. A ja by som ešte možno doplnil ďalšiu tému, a to je už skoro isté podpísanie Erika ten Haga, čo by nového manažéra Manchester United. Takže asi toľko k tomu. Začneme tou Ligou majstrov, Luky, ty si to žiadal. Yes. Ja bych začal zápasem Realu Madrid
který hráli proti Chelsea. No a takhle, na zápas jsme koukali, chtěli jsme ho streamovat, ale nakonec klukům z Reálu jsme řekli pozdě, takže už nedorazili. Ne, pozdě, oni se nevyjadřili, lebo jedna polovica byla odcestovaná v Londýně a druhá nemohla. Yes, takže tak. No a co se týče, my jsme to potom chtěli dát s dvouma klukama z Chelsea, vždycky to máme tak, že jeden člověk z jednoho klubu a druhý člověk z druhého klubu, ale řekli jsme, hele, tak to dáme s dvouma klukama z Chelsea, ale teďka nevím, který, ale jeden z nich nemohl, protože byl na třídních schůzkách. Je to tak. Takže proto jsme nestreamovali a docela mě to mrzelo. My jsme teda jako s Vlkem volali, ale byla by to jako hrozná prdel, vymysleli jsme tam novou hlášku Donnarumma by to měl. To jako byla velká paráda. To prostě tam Mendy dostal jeden gól a Vilko nahrává storku a něco, že něco tam říkala já, jenom že tak na random, ne, že Donnarumma by to měl tohle. No a vznikla z toho nová hláška, která se nám hned jakoby povedla, nebo tak trošku se hypla druhý poločas. Že my jsme to ani nebrali moc vážně jako, ale jak pak přišel druhý poločas a Mendy to tam úplně dojebal, tak prostě jsme tam dali, jo, tohle by Donnarumma neudělal. No a na mém Instagramu se strhlo totální šílenství, na to všichni odepisovali, že jo. Je to tak. Psali jako věci, že Donnarumma by to chytil sošku pro nejlepšího golmana, nebo by to chytil, nebo že by to chytil nohou, když to šlo pod břevno a takovýhle věci, takže byly velký bomby. Shoutout všem, kdo mi odepsali na tu storku na Instagramu. No a k tomu zápasu, máš něco k tomu zápasu? Pojďme asi první k tomu zápasu Chelsea Real Madrid. Máš něco k tomu zápasu? Tak máme tam vyjadrenie Tuchela. Jo, můžeme se potom toho nějako chytit. A to je moje nebo tvoje? Protože tvoje, dokáže Chelsea postoupit. Sakra. Tak počkej, já teď mám otevřený jeden obrázek, ale jedu pryč a vyfotil jsem si ho. Protože ten mám k tomu zápasu, víš, ještě. Mm-hmm. Okay. Tuchel. Je to velká porážka, byl to jeden z nejhorších prvních poločasů, co jsem kdy na Stamford Bridge viděl. Nemůžete takhle hrát, bylo to daleko, daleko od našich standardů. To daleko tam bylo ještě jednou. Tuchel na otázku, zda je ještě postup ve hře, odpověděl ne. Ty pičo. Okay. Následně opravil svůj odpověď a dodal, momentálně si do konce týdne dělám víc starostí se Southamptonem než s Realem Madrid, ale s takovým výkonem ne. Tuchel o tom, že Christensen nezvládl souboj s Viniciusem, ano, moje chyba, odpověděl znova Tuchel. A Carlo Ancelotti, jeho interview, bylo skvělé vyhrát, ukázali jsme organizovanost v defenzivě i ofenzivě, byl to dobrý výkon a proto máme do odvety výhodu. Musíme ji využít. V úterý je další zápas, jsou vítězi Ligy mistrů, takže nikdy nevíte, jak to dopadne. Tuchel dost negativní. A mně přišlo, že byl negativní už jakoby už předtím, kdy on vlastně kritizoval fanoušky před zápasem, že jo? Mhm. Že atmosféra, že potřebují pomoc a takéto věci. Toto máš na mysli? No jo, jo, to jsem myslel, no. My jsme to řešili v tom podcastu o Chelsea, který už vlastně vyšel, ten vyšel ve středu. Mm-hmm. Pro mě jako trošku negativity od toho Tuchela, jako taková, přijde mi i trochu zbytečná jako negativita, víš, jakože jako víš odpověď na to jako tak trošku jako hystericky, že ne, není šance na postup. Já vím, že to potom dodal, jo, a dodal tomu, že s takovýmhle výkonem ne. Ale nevím, působí to na mě tak trošku jako víc jako přehnaně, no. Mm. Určitě ano, asi to nevím, jak na tebe. Nepridá to asi ani na pohodě. Nepridá to asi no, na pohodě. No, právě. Já bych ještě možno spomenul Lukakua, ktorý ešte pred pol rokom alebo kedy sa hádzal do skupiny Lewandowski, Kane, neviem, ešte myslím Benzema. Hádzal sa medzi najlepších útočníkov sveta. Videli sme včera, že jednoducho opäť ukázal, že asi na to nemá. A čo by som ešte vyzdvihol? No tak Karima by som vyzdvihol. Tak proste to je jednoznačne aktuálne. Neviem, za mňa asi s takýmito výkonmi v takýchto rozhodujúcich zápasoch toto vystrája. Asi aktuálne najlepší hráč na svete. Že ešte už je pred Lewandowským asi. Kámo s tím, no. Right now, práve teraz. No dobře, tak když dal v úvozovkách poslední dva velký zápasy hat-trick, tak jasně, že momentálně jo, ale Za mňa asi jo, kámo.
sú veľké zápasy a on tam fakt dáva 6 gólov, kámo, 3 dal PSG, 3 dal teraz Chelsea. To sú hrozné jízdy. Ne, ja s tým naprosto súhlasím, o tom ako vôbec nepochybujú. Ja neviem, ja to mám jako asi tak na hodne jako podobný. Ja proste, keby dávam zlatú loptu dneska, za túto sezónu, čo vieme, že už od tohto roka už platí, že vlastne zlatá lopta sa bude udeľovať v októbri už, čiže hlasovanie skončí, dajme tomu, v septembri. Takže ja keby dávam zlatú loptu dneska, tak dávam zlatú loptu Benzemovi. No, tak to ja taky, dobře, no. Tak jako to sa zhodnem, určite. Ale je to furt brzo a vůbec bych Lewandowského neodepisoval. No určitě ne, určitě ne. Já to tak vravím na vyzdvihnutě Karima, který jo, to už... s tím souhlasím. Kdyby se dneska ta zlatý míč odevzdával a čirou náhodou by to bylo podle výkonu, ne podle sympatií, takže by nebyl v první trojice Kante za jeden dobrý zápas za rok, tak určitě by to měl vyhrát jako momentálně Benzema, ale počkejme si jako do konce roku, že zatím podle mě není kam pospíchat, i když bych se nedivil, kdyby France Football to vyhlásil třeba po čtvrtfinále už, když to předtím vždycky dělají. Já to za tuhle sezónu nepotřebujeme finále Ligy mistrů, na co, ježíš, je to jedno. Vyhlásíme to den po finále, ale hlasování se uzavře 2. února. A vyhrá to Karim. Yes. Ne, takže vyhrá to ten. Chcel by som vyzvihnúť Karima, určite. A aj celkovo Real Madrid, ktorý hral vonku a hral by som povedal veľmi dobre. Mali tam nejaké šance. Samozrejme aj Chelsea mala, tá Aspiho strela. Ako možno to nebol úplne top výkon, ale jednoducho dostali sa do pie. Za mňa to nebolo vôbec teda dominantní. Za mňa to bol ako relatívne vyrovnaný zápas. Vyrovnaný zápas, ale kámo, hrali vonku, dali 3 góly. No to jo, souhlasím. Ne, ako bol to super výkon ze strany Realu. Ako nebola to herná dominancia. No to v žádném případě no nebyla dobře. Ale mně ani nepřišlo, že by Chelsea hrál nějak extra špatně. Mě ten zápas teda hodně pozitivně překvapil z obou stran. Nebo takhle, ne z obou stran, ale ten zápas mě jako celek překvapil. Já jsem ten nečekal, že to bude jako až takhle docela zábavný. Velko si to teda dělal úkoly do školy, já ho prozradím. Ale... fakt mě ten zápas bavil, že mě to překvapilo a nemůžu úplně říct, že Tuchel řekl, že to byl nejhorší poločas, totálně přehnaný. Určitě ne. Jakože určitě ne. Jako Chelsea druhý poločas byla mnohem lepší než ten první, to jednoznačně. A ten zápas úplně v klidu mohl skončit remízou. Tam prostě Lukaku měl obrovskou šanci na hlavě. Samozřejmě to bylo hodně nečekaný, i když 2 sekundy čekal, než ten míč spadne, jak řekl komentátor. Vzpomínáš si na to, ne? Ano, hlavička. No jo. A komentátor povedal, no Lukaku nepripravený, Lukaku tam proste čaká na tú loptu. Vyskočí. Prekvapilo to. Vyskočil. Prekvapilo to. Pum, dá hlavičku a komentátor, no tak ho to prekvapilo. A proste Lukaku úplne čaká. No ja ešte si povedal, normálne pre mňa už, o tak ide lopta, ešte mal 3 sekundy na to, keď mi tá lopta príde. No prekvapilo ho to. Kvůli tomu, že to bylo tečované, ten mi byl extrémně pomalej. No nevadí. Co je podstatný, tak ten zápas úplně v klidu jako mohl skončit remízou. A co mě teda nejvíc ze všeho překvapilo, tak bylo, že Kovačič seděl. To nevím, jestli bylo vinou nějakého zranění nebo čeho, ale on nehrál ani ten předchozí zápas, kdy jsem to bral tak, že ho je vlastně šetří. Mm-hmm. To oproti Brentfordu, jak se nemýlím. Jo, kde dostali taky 4. A... To mě úplně šokovalo, že on není v základu. Jako já jsem čekal, že bude on s Kantem, a nebo když už tak on s Jorginhem, ale určitě, že to nebude bez něj. To jako, nevím, jestli tam byl nějaký zranění, nebo mě to, tohle mě hodně překvapilo. Ale zachytil si tu situaci s Benzemou a kartičkou na akreditaci? Něco si už zabudol, alebo něco také, ne? Jo. Že on prostě ztratil akreditaci, a že by ho bez té akreditace nepustili na zápas, to řekl Ancelotti, a že kdyby ji prostě nenašel, takže ho nepustí, což mi přijde jako extrémní bullshit. Proč? Jakoby... Za to, že ho každý pozná? No jasně. tak asi potřebuješ nějaký dokument asi, ne? Já vím, ale tak ty vole jsme v době internetu, WTF, proč bys měl mít nějakou podělanou kartičku a kvůli tomu, že ji ztratíš, nehrát takhle klíčový zápas, když naprosto všichni ví, že ty tam hraješ a ty tam seš, že to není nějaký borec z hlediště nebo nějaký sponzor, který se potřebuje ukázat kartičkou, že hele, mám tady místo, kde si jdu sednout. Tak Slovensko se digitalizuje 10 rokov, takže
Ani ta no FIFA, dobrý, ale tady ani jsme, Evropa tady nebude jsme... velmi popredu. Kokos, ale tohle mi přijde jak extrémně zaostalý. Jakože já jsem z toho byl úplně hotový, když mě tohle jako řekli, že, nebo řekli, když jsem to slyšel. Mm-hmm. Že ty vole, ty, to bylo úplně že extrémně mimo. Takzvaná byrokrace. No, no byl jsem, jako představa, že on nehraje, tak jako fanoušek Realu Madrid jsem brutálně vytočený, ale ne na něj. Tak to, že něco ztratíš, se prostě stane. Já vím, že je to třeba nezodpovědný a tak dále, blablabla. Ale ty vole, přece jako mně přijde spoustu věcí jako nesmyslných, jako že prostě proč bys měl mít u sebe doklady, když si stačí pamatovat tvoje rodné číslo, podle toho tě jako najdou, že jo. Ale víš, že podle mě by tyhle věci prostě měly být elektronicky a zvlášť u takovejhle lidí. Ještě to dokážu pochopit, víš, u normálních občanů, jakoby, že když tebe nebo mě prostě někde zastaví policajt, tak chápu, že chce, aby ses nějakým způsobem jako prokázal a nezná tě. Ale kokos, když jdeš na fotbalový zápas, kde hraje Real Madrid, tak docela očekávám, že Benzemu tam znát budou. Jako, zřejmě jo. Jo, jakože neočekávám, že ho budou znát v divadle, když si půjde sednout někam a koukat se, jo. Tam by měl mít lístek, aby ho tam pustili. Ale jako ty vole, aby ho neznali v zápase Ligy mistrů, kde hraje Real Madrid, tak to mi přijde jako úplný úlet. No. A to je nějaká byrokracie. Takže, já vím, ale přijde mi to směšný. Všetci ho poznají, chápeš to. No já vím, ale mám prostě vždycky jsem na straně, když jsou takovýhle věci, které vůbec nedávají smysl. Jo, ale podle mě to je takým štýlom, že je to prostě v pravidlách, musí se nějak něco. Já vím. A prostě ta druhá strana může povedat, no ale on to pravidlo nesplňá. A hoci vieme, že je to Karim, tak tvárime sa, že to nie je, nemá to, tak nechceme, aby nastúpil na zápas, to je logické. Yes, neznáme ho. No, každopádne, u Benzemy zůstanem a tady je ta vec, co ja som měl připravenou. Mm-hmm. Tak máme tady statistiky Benzemy. A... viem, čo ide. My to už ľudia posielali, kámo. Už momentko mi to posielali, jo, jasné. Yes, yes. Tak konkrétne, Benzema odehrál 335 utkání, ve ktorých střel 192 branek. Což je průměr 0,57 gólu na zápas, takže plus minus půl gólu na zápas. A potom máme druhou statistiku, kde Benzema odehrál 177 zápasů, střel 124 gólů a má 0,70 gólu na zápas, což je přibližně o čtvrt gólu na zápas víc, což je jakoby relativně hodně. Mm. To je dost, jako čtvrt gólu na zápas je fakt hodně, když to dáme do nějaký jednoduchý statistiky, tak ve 100 zápasech vstřelíš 57 gólů versus 70 gólů, což je hodně velký rozdíl za mě. Jasně. No a tyhle statistiky, ty první statistika je Benzema s Ronaldem a druhá statistika je Benzema bez Ronalda. Takže my tady máme jasně další důkaz, jak Ronaldo zničil DNA nejenom Juventusu, nejenom Manchester United, nejenom Itálii, na kterou bych nezapomínal a znovu bych ji tam dodal, tak stejně tak i Benzemovi. Podívejte se, kdyby prostě mohl být Benzema, kdyby nehrál v týmu s Ronaldem. Víte kde? Nebo kde si myslíš, že by byl Benzema bez Ronalda? Už by byl asi určitě druhým nejlepším střelcem Realu Madrid. Preskočil by Raula. A keď teda tam akože Ronaldo by tam akože niekedy hral, akože nebudeme teraz ignorovať, že by tam Ronaldo vôbec v tom Reálu nebol. Jo. Bol by určite druhý a by bol by... A bol by asi... Nemyslíš, že by bol první? Ah, ty vole, tak ten Roncek akože zanechal v histórii futbalu nejakú stopu. Minimálne by to bolo to vyrovnané. No každopádne... A čo týka Ligy majstrov, tam je akurát Benzema štvrtým najlepším strelcom histórie, ak sa nemýlim. Prvý je Ronaldo, druhý Messi, tretí je Lewandowski. A teraz neviem, či Benzema je piaty alebo štvrtý za Raulom, nie som si istý, ale určite by bol, keby Benzema vlastne nehral tú Ligu majstrov s Ronaldom, tak určite by bol Karim druhý. Pred Messi. Mm-hmm. Jednoznačne. Yes. No a víš, aká je moja odpoveď, kde by bol Benzema bez Ronalda? No. Z nula troféma Ligy mistrů. Pokračujem dál. Takže tolik to Benzema, Ronaldo. Kazení DNA Ronalda, který prostě zkazil Benzemovi evidentně kariéru a on to teďka chudák musí nahánět skoro ve 40. Já bych som povedal, že ještě aj Bruno vykází tu kariéru, protože Bruno minulý rok byl daleko lepším hráčem, jako je teraz. To je tak, to tak je. To je prostě... Prostě Roncek je vždycky problém a my teďka jdeme na Salaha, který má nějak horší formu, což je taky to pro problém Ronalda, který to zavinil. A tak Liverpool je blízko Manchesteru a jednoducho
ten okruh ničenia DNA proste má proste nejaký rádius, hej, tam je nejakých 30-40 km okolo Ronalda, takže Liverpool to jasne schytal. A vidíme to vlastne aj na Evertone, hej, ten je úplne v prdeli, ten je ešte bližšie tomu. No a ten se stoupí kvôli tomu, že Ronaldo prišiel do United. Presne. Každopádne poď na Salah, jak tej budeme hodinu s těma hovnama. Klopp o slabšej forme Salaha. Liverpool urobil výrazný krok postupu do semifinále Ligy majstrov. V útorkovom úvodnom zápase štvrťfinále zvíťazil na ihrisku Benfiky Lisabon. Super bojoval ako o život, trochu sme im otvorili dvere a pomohli im. Napokon sme však skorovali je tretíkrát a každý musí súhlasiť, že sme mohli dať aj viac gólov, vyhlásil Klopp. Jediné, čo môže Liverpoolčanom mierne mrzieť, je strata pohody Mohameda Salaha. Ten zažil v roku 2022 dve veľké sklamania, keď jeho reprezentácia dvakrát v dôležitých dueloch podľahla týmu jeho spoluhráča Sadia Maného Senegalu v 11. rozstrele. Najprv vo finále Afrického pohára národov a potom aj v kvalifikácii MS. Salah v útorok nevyužil viaceré šance. Každý hráč chce skórovať a je zrejme, že aj Mo. Je to pre neho ťažké obdobie. Zažil ohromný tlak. Potrebuje sa trochu upokojiť, všetko bude dobré. Čiže Salah určite má trošku zhoršenú formu, pretože možno v troch alebo štyroch zápasoch nedal gól, čo samozrejme by som nepovedal, že je nejaká veľká veda. Ja som ti to ale Luky rozprával, ja som to raz dával aj na storku, že už po tom zápase s Watfordom som čítal, akože, prepáčte za moje vulgarizmy, ja nerad som vulgárny, ale doslova priebané komentáre fanúšikov Liverpoolu, ktorí sú schopní kritizovať Salaha, čo by najlepšieho hráča Premier League. A to nie je taká kritika, že tak dneska Salahovi nevyšiel jeden zápas. Mm-hmm. Ale oni mu normálne nakladajú. Oni vyhrávajú, majú najlepšiu formu z celej Európy. Mm-hmm. A ty vidíš, a to nehovorím, že to je jeden človek. Samozrejme, to nebude veľká skupina tých fanúšikov. Hej, že teraz to nie každý druhý. Ale proste už keď vidíš, ja neviem, 10 komentárov a 4 alebo 5 o Salahovi, že ako hrá zle a doslova je kritizovaný, tak si už poviem, že už to nejaká vzorka ľudí jednoducho je. A už si poviem, že čo viac chcú? Ako oni majú, čo keby mali takého v týme Kejna, ktorý pol roka hral hovno? Mhm. Čo by potom robili? Najlepší strelec i asistent ligy. To hovorí za všetko. To hovorí za všetko. A ja som to aj písal na tú storku, že podľa mňa ono je to také, že ja nehovorím, zrejme Salah má zhoršenú formu, však vidíme, že sa mu aj nedarí, dvakrát bol striedaný po sebe v 60. minúte a teda. Ale to sú dva zápasy oproti 30 v tejto sezóne, v ktorých Salah bol totálny král. Totálny král. A niekto napíše, že jednoducho Salah je sebec. A keby nebol sebec, tak by Liverpool nemal ani zďaleka toľko bodov, lebo len si spomenke na ten gól Manchesteru City, kde tam Salah vyzvrtal, teda myslím, že to bol Diaz so Stonecom, alebo s kým, ich tam vyzvrtal, alebo Laporte, ich tam vyzvrtal, dal tam gól. A koľko dal takých individuálnych gólov sám Salah? Čiže to, že je sebec, tak logicky, keď je výborný dribler a má rýchle nohy a dokáže tam zasekávať, takže to skúša sám. Keby to nerobil, tak by ste potom všetci hučali, že Salah nevie urobiť jednu prešľapovačku. No a ja som ďalšie komentáre. Doklepávaček Ronaldo. No presne, doklepávač. Jak Lewandowski. Vidíš, máme novú anketu. Najlepší doklepávač lopty. Cena Roberta Lewandowského. No a... Dobre. A potom tam čítam komentáre, ako tam ľudia nadávajú, že si nezaslúži ten plat, ktorý chce. Ty pičo, hej. Normálne, keď som toto videl, že Salah chce 400 000, čo má De Gea už 4 roky. Aha. A on, čo by druhý alebo tretí najlepší hráč aktuálne na svete, chce 400 000, je to ofenzívny hráč, najlepší strelec, najlepší nahrávač a 5 rokov jeden z troch najlepších hráčov Premier League a niekto napíše, že on si ten plat nezaslúži. To mi príde ako totálne šialenstvo a za mňa sa už fanúšikovia Liverpoolu snažia zmieriť s tým, že Salah nepredĺží kontrakt a už sa začínajú utešovať, že jednoducho je to sebec, nie je to tímový hráč, máme Diaza a teda Diaz je lepší, lebo už sa sami pripravujú na to, že to psychicky nedokážu zniesť, že ich najlepší hráč odíde. Fakt mi to tak príde. Hele, jo, ale zároveň ty komentáře nesmíš brát až tak vážne, akoby... A viem, keď to bolo jeden komentár, kámo, ale keď je z 10 ja 4... Ja vím, ale obecne do komentářů píše hrozně málo lidí. Vem si, kolik my máme zhlédnutí, dejme tomu okolo 15 000 třeba na těch podcastech. A kolik tam máš komentářů, ani ne 100. Nebo já nevím teďka přesně kolik, ale určitě ne 1000. Jo.
A je to hrozně malá vzorka lidí. Takže to, že do komentářů někdo napíše, že Salah prostě je špatný nebo že Salah to nezaslouží, tak je hrozně malá vzorka lidí a v drtivý většině jsou to jako děti. Nebo mladší publikum. Neříkám, že prostě některým je 30 a furt jim je jako mentálně 12. Ale takový ty, hlavně ty hejtovací komentáře, já nevěřím, že píše člověk, který jako ví, že nějakým způsobem kriticky přemýšlí a tak dále, protože prostě to chápe, že to se prostě neděje, jako. Víš, že dovedeš si představit, že by někdo z lidí, co s náma nahrávají podcasty, tam začal nakládat v komentářích svýmu hráčovi, asi těžko. Víš, že to je prostě takový, že ty komentáře jako nejsou odrazem reality a já jsem furt přesvědčený, že drtivá, ale že naprostá drtivá většina fanoušků Liverpoolu a jako stojí za Salahem. Víš, jakože to, že se mu nepovedlo pár zápasů, tak ako to ja vravím, že určite to tak je. Ja som to aj vlastne povedal, že nie všetci. Ale vravím, už keď to vidíš od 4 z 10, tak už jo. Pre mňa to má nejakú výpovednú hodnotu. Jo, určite. Ne, ja s tým súhlasím. Ja viem, že keby to bola možno vzorka 100 fanúšikov, tak by ich tam bolo možno iba 15, že ten pomer by sa, alebo 10, že ten pomer by sa znásobil, ktorí sú za Salahom viacej. Chápeš? Určite. Áno. Ale proste už len to, že to tam zenikne, a nie u jedného kreténa, ale možno u 5-4, tak mi príde ako úplne na hlavu. Ja som fanúšik United proste. Keby nerobím tieto podcasty, tak nemôže byť celý Liverpool ukradnutý. Hej, ale ja akože budem chváliť aj všetko. Ale teraz sa chcem proste zastať Salah, lebo mi to príde akože totálny bullshit, aby niekto proste takto nakladal Salahovi suverénne najlepšiemu hráčovi celej sezóny Premier League. Už keď má dostávať bídu Salah, tak ty vole, nedostáva bídu Bernardo Silva, nech dostáva bídu ty vole, teraz neviem, z Chelsea. No proste všichni úplne. Z Chelsea, kto má dobrú formu, neviem, Kovačič, nech dostáva potom bídu z Arsenalu Saka, Odegaard, Ramsdale, všetci môžu dostať bídu. Všetci môžu, keď už dostane Salah bídu, tak kritizujeme aj kokos aj Lewandowského. Však nedal gola proti Benfice teďka, průměrák jeden. Mu to nikto neprijal, prázdnil sa. Jo, VRL, sorry. Takže... A nedal by určitě ani Sevě. Normálně, akože fakt, já jsem fanoušek United, ale mě to normálně akože vytočilo, když jsem viděl ty komentáře. No jasně, hele, jako já, když jsi mi to říkal, tak říkám taky, ale je prostě jako extrémně mimo, jako to je to takový volání jako o pomoc a o pozornost. A ti to nepríjde tak, že prostě už se snaží jistá skupina fanoušků prostě tím uspokojit, že Salah odjde? Kámo, já si myslím, že takhle by prostě nadávali komukoli, že prostě jsou přeplý ty lidi. Že to není. A ti to nepríjde tím, že právě, že keby mal kontakt, že by to nepísali? Kámo, podľa mňa to je spôsobené tým. Že proste to nastavenie už na Salaha je proste také. Je to možný. Je to možný. Že nechce predĺžiť kontrakt. A prišiel Diaz. Jo, ten Diaz tomu určite, že ten to ovlivnil hodne. Jakože ja Diazy mám rád a líbí se mi, jak hraje. Je to podľa mňa výborný fotbalista, ale samozrejme se Salahem sa absolútne nemôže srovnávať. Je to úplne iný level. No a práve mi to príde také, že máme Diaza, tak no tak nebudeme dávať Salahovi 400 000, veď máme Diaza, vieš? No jasne. Tak mi to pripadá v tomto, no, tejto situácii. No to je úplnej nesmysl, že jo? To je samozrejme nejakú úplná blbosť, no. Takže ako asi tak, no. A na druhou stranu ja budu jenom rád, když Salah odejde z Liverpoolu. Jinak ho rádi nemaj. Jo, niekde do United kľudne. My mu dáme prachy. Hele, jestli ho tam nechtí, ja mu dám kľudne 600. No, kľudne. Pev klidu, 600, ježiši Kriste. Pojď mou. Ježiš, kluku. Jo, 600 a ještě Rashforda zadarmo jim dáme. Ať tam mají někoho bojovného do politiky. Do politiky někoho. Ne, asi. Úplně v klidu, jako. Jestli nechtějí toho, Salaha, let's go, má otevřený dveře u nás, okamžitě. Já bych dal radši Pogbu, ale... Ne, paje, TikToker, potřebuji někoho na marketing. Ja Pogbu radšej. Politiky nepotrebujem. Ja radšej Pogbu stále. Ty máš radšej politiky než TikTokery, jo? Jak povedal Mourinho, Pogba je vírus. Treba ich infikovať. No. Pozdravujem Joseho. Rashford by zase dojebal zákony na karanténu, že by to skurvil úplne. Pozdravujeme Joseho, ktorý sa nemýlil ako vždycky. Jose je král.
Odvetu očekávám podobnou, řekl De Bruyne. Manchester City zvládl úvodní čtvrtfinále Ligy mistrů s Atletikem a do Madridu si poveze nejtěsnější náskok. Křiknul jsem na Phila Fodena a dostal jsem ideální přihrávku. Bylo to těžké se dostat do šancí. Hráli prakticky s pěti obránci a pěti záložníky, ale zůstávali jsme v klidu. Vzhledem k okolnostem jsme předvedli dobrý výkon, v odvetě očekávám podobný zápas, řekl De Bruyne. Předvedli jsme dobrý výkon proti výjimečnému týmu, který dokázal sjednotit spoustu hráčů světové úrovně do vynikajícího celku. Chtěli jsme dobře bránit, zmáčknout prostory a potrestat je z protiútoku. Ve chvíli, kdy to vypadalo, že si vytvoříme největší šance, skórovali. Možná jsou nejlepším mužstvem na světě. Do odvety trochu změníme styl hry, ale City bude hrát stejně. Budeme tvrdě a s pokorou bojovat a uvidíme, kam nás to zavede, dodal Simeone. Jakože to Atleti, že hráli klasicky jak tým ze třetí ligy, který přijede v FA Cupu někam a snaží se prostě jako tam nedostat bůra. Tak to je taková klasika. Upřímně jsem čekal, že to skončí 0-0 teda. Byl to extrémně nudný zápas. To bylo absolutně úplně o ničem. Ale jako asi taková klasika. Nikdo jako nečekal nic jiného. Ale možná mě až překvapilo, že jako já jsem viděl Atleti hrát vždycky defenzivně, ale bylo to třeba v bloku 4-4-2, kdy ten blok byl fakt hodně, hodně zatažený, ale oni poprvé, co jsem je viděl, tak hráli fakt 5-5-0. Ty tam v útoku nebyl vůbec nikdo. Ty lepší, ten Felix byl na levém křídle. Jo, oni jak mile měli míč, tak ho okamžitě odkopávali. To jako, co mě ale napadlo během toho, já si říkám, že kokos, kdyby Adama Traoré byl v Atletiku Madrid, tak by tam mohl být fakt král. Mm. Protože dali by ho do útoku. Víš, jako představit tam v útoku Adama Traoré s někým, tak protože víš, co by byl jeho cíl? Prostě vzít míč a utíkat. A v tom ho nikdo moc míč neveme. On je v protiútocích fakt výborný. A kokos, já se divím, že po něm dřív nešli. Teď, to mě napadlo fakt až teďka v tomhle jako zápase, kdy já říkám, kokos, ten Adama Traoré, kdyby tam vzal míč, on by to sice nedal gol, on by to tam nějak dojebal v té finální fázi, ale ono by stačilo, že by ten míč takhle vyvez a potom by dostal jako jasný úkoly, hlavně nestřílej nebo se nesnaž dávat finální přihrávku. A teďka se mu v Barce jenom daří, aby fanoušci Barcelony jsou hodně vztahovační, tak aby tam nevytahovali statistiky. Už ho kritizuju. Jo, no dobře. Ale spíš mi jde o to, že v tom Atletiku, jakože kokos, on by tam vůbec nemusel být na tyhle protiútoky, hlavně na ty velký zápasy špatný. Protože jako bránit Adama Traorého, který se rozběhne, je skoro nereálný. A Atletiku, jak hraje takhle extrémně defenzivně, tak tam je hrozně moc prostoru, do kterého Adama může běžet. A kokos, kdyby jenom samotný ten Traoré tam stál v útoku, aby oni vzali míč, vždycky to tam nakopli a on by tam utíkal proto, tam on, jeho neotlačíš, ani ho nepředběhneš. A jenom by vždycky podržel míč a počkal by, až někdo se běhne jako z druhé vlny, tak to by vůbec nemusela být špatná taktika. Atletika taky ne. Atletika by to byla výborná ze strany Adama. Ale i taktika ze strany Simeoneho, že by to vůbec nemuselo být jako špatný. No. A přemýšlím teďka, kdo je takový podobný hráč, který by tam do tohohle Atletiku mohl sedět. Protože víš, že oni tam mají prostě v útoku Griezmana s Felixem, který jsou prostě oba dva pomalí, že jo? Jako nejsou to žádní závodníci. Čemu se směješ? Závodník si spojíme do toho Alonza. No, tak ten by tam skoro naskakoval na centry. Nebo víš, jako že tam nemají nikoho takového úplně, že rychlýho, kdo by... Třeba Vardy, kam by tam brutálně seděl. Mm. Teď už je starší, že jo? Starší. Ale jako Vardy ve svém primu, kokos, to by byl úplný bůh v Atletiku. Takže nevím, no, jakože trošku tohle jenom na zamyšlení, že... Ale jinak jako Atleti, to je totálně vesnický tým. To jsou prostě vesničani v tom... To je jako, no, máme vlastně i hlas lidu na tuto tému, že proč Atletico nechce hrát fotbal. Já vůbec nechápu, jak někdo může fanit Atletico Madrid. Na to se vůbec nedá koukat. Jako já chápu, že někdo si dělá prdel s fanoušků United nebo v minulosti s Arsenalu, protože prostě furt prohrávají a furt jsou v prdeli. Ale aspoň občas za rok tam máš nějaký zápas, na který se dá koukat. Ať už ale kámo, teraz Atletico zase hráli celkom dobro, oni dávali aj veľa gólov. Ale jednoducho, já osobně jsem čakal, že prostě ty Atleti, kteří mají teraz relativně dobrou formu, no. A že dávajú góly, Felix, dobrá forma a tak, že sa o niečo pokusia. Ale oni vo svojej najlepšej forme sezóny to úplne že zabednili. Ale že
totálně. Jakože ale oni vůbec neměli, já nemám problém s tím, že někdo hraje na protiútoky. Jako já miluju Mourinha a nikdy mi nevadil jeho styl ve velkých zápasech. Jo. Ale tohle je ultra extrém. Takhle defenzivně by ani Mourinho v životě nehrál. Takhle nehrál ani proti Prime Barceloně, když hráli v deseti, na Nou Campu. Kámo, ku všetké úcty, tak to by nehral ani Rafa Benitez. No, nie. To, no možná ani on ne, no, asi ne, no. Nikto, kámo. Kámo, jo, on by nikto. Tam měl aspoň toho ešte Rondona, na ešte aj, nakopával. Vlastne, ešte aj ten Allardyce by aspoň nakopával na hroťáka nejakého vysokého. Aha, aha. To bolo fakt hrúza a des. Jako to je ono. To nemalo akože tam snaha o nejakú ofenzívu, o kombináciu, no žiadna. No to vôbec, no. To... Jako bolo to fakt šílený, no. Totálne šílené. Totálne, to bolo hrozné niečo. Neviem, akože, ja to možno tak poviem očami fanúšika United, ale asi radšej to City, ty vole, jak to Atletico, ako, nespovedú fanúšika United, ale spovedú neutrálneho fanúšika. Lebo ja keď si predstavím zápas Atletico, Real alebo Chelsea, tak akože tu bude ďalší zápas, ktorý budem taký, že ty vole, no nebaví ma to. No, to je ono. Hej. Jo, ale jako já jsem 100% jako tým Atletico. To ako jako, spadu fanouška United, kamo, jo. Na ně se nedá koukat. Oni jako kdyby nehráli kdyby hráli s kýmkoliv jiným než ze City nebo Liverpoolem, tak 100% faním tomu druhému. Protože Atleti to je fakt odpad. Ale prostě nechce, aby vyhrál jakože, že já rozumím, ale zároveň ale... Liverpool, takže z tohohle pohledu jako jsem jim samozřejmě přál tu remízu, jo, a potom ale na penalty. Ale semifinále, kámo, keby jsem mal další dva zápasy pozerať na Atletico, by mě asi už porazilo. No, to asi jako jo, no. To... Nevím, to by jsme se opět rozprávali, fotbal by bežal a prostě by jsme. Ale tak bychom u toho aspoň kecali, to by asi nebylo moc o fotbalu, by jsme prostě pokecali. No, asi jo, no. Kecáme málo spolu, tak. Ne, asi. Jsme mohli pokecat znova. Nudné finále Ligy majstrov. Šéf Paríža chce velkolepou show. Ej, jdeme, Katka Knechtová. Finále Ligy majstrov 2022 Paríž. Here we go! Podle Alkelefiho by malo finále Ligy majstrov zahrnout aj něco jako otvárací ceremoniál. Já vám to vravím. Katarský biznismen je v současnosti predsedom Európskej klubovej asociácie a už roky túži potom, aby hráči jeho klubu zodvihli nad hlavu ušatú trofej. Otvorenie pred finále by malo byť obdobou polčasovej show amerického Superbowlu, vyvrcholenia sezóny amerického futbalu v USA. Finále Ligy majstrov by malo byť väčšie, povedla pred The Athletic. Pre neho je polčasová show v Superbowle dokonaným spojením športu, kreativity a zábavy. A presne toto mu chýba v klubovej súťaži číslo 1 na starom kontinente. Navrhol som usporiadať otvárací ceremoniál Ligy majstrov. Možno to nie je dobrý nápad, ale aspoň napadnime status quo, uviedol Katarčan. A jaký je tvůj názor na to? Jo, já jsem za, já jsem povedal to hned v úvodě, kámo. Já jsem za. Já ale tak jako říkal jsi to sarkasticky, nebo to myslíš vážně? Já jsem za, Katka Knechtová 2022 v Paříži. Ale myslíš to vážně, nebo ne? Hej! Takže ano, takže bys chtěl, jakože vážně. Vážně by jsem to chtěl. Já si tě ptám, protože ty, já si tě ptám, proč vážně, ty tam furt, vole, se u toho směješ, tak nevím. Jasné, že jako já jsem taky, mně se nelíbila ta poločasová, ale to, když to je před zápasem, tak já jsem taky pro, za mě to je dobrý. Jo, prostě. Jakože, hele, co ti můžeš zkazit, že prostě pustíš lidi na stadion o hodinu dřív? Cenu lístku. Vůbec nic, jako. No jo, asi jo, tak dobrý, tak cenu lístku, no. Ale mně to přijde, jakoby, mně to přijde fajn a já bych se na to třeba podíval prostě. Ono by to muselo byť tak s vysielaním, vieš, že tá polčasová je taká fajn, lebo tí ľudia už to pozerajú a tí hudobníci alebo niekto je tam cez polčas. Kdežto si ťažko by, kámo, pustili pred futbalom, keby to urobili, kámo. To by v telke asi aj tak nebežalo. A ono by to nebolo asi pre celý svet. A proč ne? Ja neviem, tak lebo takto je vždycky cez ten polčas. Tak by si zaplatili proste po hodinu díl hrací vysielací. Ako ja viem, ale ešte by tí ľudia išli pozerať na Ligu majstrov, keby už o tej 8, keby vedeli, alebo kedy, že tam to už je. Ako viem, ceremoniál Superbowlu má iba 15 minút. Ale chápeš, či by si to vôbec pustili. Keď to je cez tú polčasovú prestávku. No a teďka je otázka, tak ako, možná teda to poločas, ale mi to príde dosť krátky o ten poločas, no. No jasne, tak to nemusí byť hodinový koncert Katky. Katky Knechtový, napíšte, má Instagram Katka. Neviem, dúfam, že áno.
Napište všichni na Instagram Kacek Knechtový hashtag Paříž 2022. Napište všichni do zpráv. Katka Knechtová Instagram. A nevím, jestli má, doufám, že má Instagram. Jestli ne, jaký to napište na e-mail. Že Paříž 2022. No, ještě nás výzve, že máme s tím prestať. Katka ne, tak... Knechtová. Má Instagram? Jasné. Kokos, jdu ji napsat. Má. To větší toče na TikTok. Či kokos. Tady mám jenom fanpage. Ne, Katarína Knechtová official. Kokos. Katarína. A kdo to vůbec je? Zpěváčka. Oficiál. Kokos. A proč zrovna ona? Nevím, tak minule mi napadla. Aha. Môžem vybrať aj inú, keď chceš, Zuzka Smatanová napríklad. Ne, to poprvý si řekl tuhle, tak tuhle už. Napiš a dují nám sa správu Paříž 2022. Hashtag. Hashtag Paris 2022. Chceme ju tam. Screenuju. Posílám. Veľko, napíši taký. Kde posíláš? Tobě. Kde jsi to poslal? No, a kde jsi robil screen? To posílám, vydrž. Ale kde to posíláš? No na Instagram, do zprávy jsem mi to poslal. Aha. Napiš taky, Paris 2022. Čemu se směješ? Paris. Hezky. Yes. Milujeme. Dobrý. Kámo, když jsi řekl Katka Knechtová, tak já jsem si představil, že to někdo, komu je třeba 60, že jo, a už zpívá úplně od 12. Je to úplně někdo, nie. Jak já nevím, jak třeba Helena Ondráčková u nás, víš co? Dlouhá noc. No. Dlouhá noc. Takže já, když jsem ji právě viděl, tak právě proto jsem se na to ptal, že jo, říkám, ty vole, tě mladá. Je jako celko mladá, no. No, ale jakože víš, já jsem si fakt představoval úplně... Jakože někoho starýho právě. Ne, tak ona je talentovaná jak Dybala. Yes. Má dobrý DNA. Každopádně. Juventus nemá šanci na titul. V tuhle chvíli můžeme říct, že je Juventus odříznutý z boje o titul. Musíme se soustředit na to, abychom získali co nejvíce bodů a udrželi čtvrtou příčku, řekl Allegri. Tenhle rok jsme měli špatný start, ale jakmile se začala řada hráčů zlepšovat, stal se z nás významný tým. V příští sezóně budeme spolu už rok a pokusíme se získat titul. V boji o letošní titul označil za favorita právě Inter. Coach Simeone Inzaghi označil výhru na hřišti Juventusu za velmi důležitou. Je to pro nás podstatné vítězství, protože dál proháníme AC Milan z Neapolí. Víme, že jsme v poslední době nějaké body ztratili, ale pokusíme se je získat ve zbývajících 8 zápasech zpět, řekl Inzaghi. Z posledních 8 ligových zápasů to byla teprve druhá výhra Interu. Jsem šťastný, protože si pamatuju, jak lidé na začátku sezóny říkali, že Inter nevyhrál na hřišti Juventusu 10 let. Přesto je to stále jen odrazový můstek, řekl Inzaghi a skočil do bazénu. Ne, neskočil jsem, tam jen tak dodal. Jako vyhráli jste na jednou penaltou a ona se ještě nějak opakovala, ne? Opakovala se, no prostě tam byl nějaký zvláštní takový, no. A Juventus byl jasně lepší. Jo, viděl jsem zápas? Highlighty plus jakože dost také výrazné čítání o tom zápase. Okay, okay, statistiky, okay. Ale akože aj komentáre fanúšikov, články anglické, yes. A tak. Yes. Juventus jednoznačne lepší, jednoznačne lepší. Myslím, že okay. Inter mal 2 strely na bránu, ak sa nemýlim. Jež to Juventus asi 20. Mhm, hustý. Nepremenené šance, hustý. Bola tam nejaké brvno, tyčka a podobne. Vypadá s tú tabuľkou. Je to tam nabité, poriadne. ACčko ešte v pondelok remizovalo s Boloňou. No, takže zase si to trošku tam pomrvili a Neapol vyhral. Neapol vyhral 1-3 proti Atalante. Ty vole. Takže neviem, či aj Neapol aktuálne nie je prvý aj. Ne, AC je obod první. AC je obod prvé. Ale Neapol má lepší skóre. Mm-hmm. S tým, že Neapol hrá teraz s niekým z Láciom? S Fiorentinou hrá. S Fiorentinou hrá najbližšie.
Jako Neapol, ty vole, co koukám, tak mají Fiorentinu a hned další kolo mají Řím a potom už mají lehký los. Mm. Ale mají teďka Fiorentina, Řím, to budou dva klíčové zápasy. A Řím má dobrou formu teďka. Jo, celkom vyhrávají 0-1. No a vyhrávají, že? Ale vyhrávají. Porazili ale zase vyhrávají. Někoho silného porazili teďka, nevím, kdo to byl. A je Řím? Lazio 3-0? No, je to možný, no. A ještě potom s někým vyhrali 0-1 teraz naposledy. Chytarian dával gol. No, každopádně, když se podívám na losty Itálie, když se podívám, koho má, jo, Neapol má tyhle, koho má ACčko dokonce ligy ještě. Tak oni tam, no mají Lazio, Fiorentinu, no, tak, ale ACčko má lehčí los teda. Fakt? ACčko má, tak jako oni už mají jenom Lazio a Fiorentinu, že jo. Ale mají do toho ještě Coppa Italia s Interem, no, takže budou mít jako zápas víc. Mhm. Jo, ještě tady Atalanta, sorry. No tak to nemají lehčí los. Tak mají, řekl bych, že hodně podobný. A Inter. Inter hraje ještě taky s Římem. No tak Inter má asi nejlepší los, protože ty už hrajou jenom s Římem. Hm. Ale to zase tu formu nemají úplně ideálně. No to ne, no. Ale mají nejlepší skóre. Mhm. Kdyby se hrálo na skóre, což je taky výhoda. Mají jako nejlepší skóre z těch všech, vlastně z celý jako ligy. A Juventus už je asi jako mimo, ale Juventus taky, no. Juventus jako to má hodně easy a potom poslední dvě kola hrajou s Láciem a s Fiorentinou, no. Ale jinak to má jako... Asi jsou už von, kámo, 8 bodov je veľa. Asi jo, to už asi jo, no, je 8 kol dokonce. Na druhou stranu mají náskok jenom 5 bodů na Řím. Mhm. Ale Řím má fakt těžký los, jakože... Řím hraje ještě s Neapolí, s Interem a plus jsou v konferenční lize. A i s Fiorentinou. Řím má fakt těžký los na konci. A ztrácí 5 bodů na ten Juventus. To je dost, ty vole. Mně podle mě AS Řím maximálně Evropská liga. Tak oni mají jenom o dva. Tam je prostě furt Lazio, Atalanta, Fiorentina a ty podle mě budou bojovat o pátý místo. Tyhle čtyři. Určitě ano. Tam asi nevěřím, že už doženou Juveno. Přece jenom těch zápasů do konce ligy není moc. No ale koukej, jako Inter, když vyhraje dohrávku teďka, 66. Tak má stejně bodu jako Neapol, takže bude u druhý, protože mají lepší skóre. Mm. A budou mít jenom bod na AC s tím, že budou mít ale lepší skóre, pokud vyhrajou teda. No ano. Takže jakože dost zajímavý. Kluku hodně zajímavý. Hodně zaujímavý. Mm. Fakt to bude jazda. To jako ACčko to dojebalo teďka, no, že remízovali, ty vole. Tak s Boloňou, víš, jako sa nikto nehnevá. Kámo, doma s Boloňou remízuje, že? No. Kámo, to bude, to bude neuveriteľné, neuveriteľné finále tej talianskej série. Ja dúfam, že to bude do posledného kola, dúfam, že to bude nabité. Ja taky, ja to poslední kolo bych chtěl streamovať práve. Ty. Se všema, víš, mít tam niekoho z Interu, no a z Juventusu teda ne, kluky, no, ale aspoň z Interu a z ACčka, kdyby aspoň tyhle dva týmy, že z Neapole tam nikoho nemáme. Hele, jestli je tady nějaký fanoušek Neapole, tak se nám ozvěte, protože bychom určitě chtěli dát podcast potom, že jo, na konci, po sezóně asi až, ale nemáme Neapol, že jo, a oni jakoby, jako letos prostě bojují o titul, že jo. Mhm, len tam Neapol je a... ťažké nájsť, no, někoho, podle mě, který by se toho tak vyznal, no. Jo, já vím, ale tak jakoby prostě dávám to takhle do placu. Minule jsme řekli, že Inter nemá žádný fanoušky, tak teď říkáme, že Neapol a AS Řím nemají žádný fanoušky. Na AS Řím mám jedného chlapca. Máš? Mm-hmm. A proč jsme s ním neudělali ještě žádný podcast, když přišel třeba Mourinho? Nevím, zabudl jsem. Jsi král. No, tak se nám ozvěte. Neapol a teoreticky z Říma klidně i někdo další. Co je nejlepší, tam mít vždycky dva lidi. Mm-hmm. Takže tak. Itálie je země neomezených možností. Pojď Tyrnyho. Tyrny out do konce sezóny. Ľavý obranca si poranil koleno na štvrtkovom tréningu a chýbal aj v pondelkovom zápase, ktorom Arsenal prehral 0-3 na ihrisku Crystal Palace. Škótsky reprezentant podstúpil vyšetrenie magnetickou rezonanciou a po konzultácii s lekárom v útorok sa rozhodlo, že v najbližších dňoch podstúpi operáciu. Kiranov rehabilitačný program sa začne hneď po jeho operácii. V tomto štádiu bude jasnejšie, kedy sa zotaví. Je však pravdepodobné, že Kieran vynechá zvyšok tejto sezóny. Uviedol klub vo vyhlásení. Škoti budú dúfať,
že sa Tierney uzdraví do začiatku play-off zápasu proti Ukrajine. Víťaz sa ešte tento mesiac stretne s Walesom, v tomto zápase sa rozhodne o miestenke na MS do Kataru. Je to tak? Co s tým Tierneym? Často zranený, no. Hodne často. Okay. To je škoda, pretože inak je ako dobrej. Hodne dobrej. A, ale co s ním, no, tak jako pro Arsenal to je určitě ztráta v boji o top 4. Velká ztráta. Velká ztráta a já si tady otevřu teda ještě Premier League, že už jsem to samozřejmě zavřel. A tam je to taky jako dost nabitý, ta první čtyřka. Jako, je to zkušené. Nebo spíš ten boj o čtvrtý místo, abych byl takhle přesný. Mm. Protože Tottenham teďka přeskočil Arsenal, jenom o skóre teda. Oba dva mají 54 bodů s tím, že Arsenal má ale ještě zápas k dobru. Jo. A United je o 3 body pozadu. Stále málo. Což jako já tomu vůbec nerozumím, kámo. Oni furt prohrávají, jako United. Kámo, United z posledních 1, 2, 3, 4, 5, 6, z posledních 6 zápasů vyhráli jednou. Ale v Premier League 2. Zápasů vyhráli jednou. No dobrý, ale dobrý, to je, jako je pravda, že v tom je dobrý. V lize z posledních 5 jednou teda. Dvakrát. A jo, sorry, je tady dvakrát o Atletico. OK, to, ono je to trošku dojebaný tím Atletikem teda. Já to pozerám cez tabulku. Jo, aha, aha, já na to koukám normálně, že výsledky, víš, a tady je právě remíza s Leicesterem, prohra s Atletikem, výhra s Tottenhamem, prohra ze City, remíza s Watfordem, remíza s Atletikem. Mm, ale zastále ten Arsenal má ještě o zápas viacej a keď ho vyhrají, tak to bude 6 bodů, čo je hodně veľa. Jo, to asi jo, no. To jako je, ale keď to zaváhajú, tak to bude ešte jazda. No, jako to bude, no. A hlavně já nechápu, jak United furt můžou být v boji o top 4. Jako tahle sezóna je podle mě absolutně šílená, jako z jejich strany. Asi nejhorší. No to jako možná... Za mě očekávanie, výsledky nejhorší. Jo, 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 očekávání versus realita, ty vole, to je jak Instagram filtry versus realita, ty vole. Pff, ty pičo, dobré. Jako to tak je. Můžu tak? Kámo, teďka akorát jsem tam hledal něco na mobilu a říkám, zabrousím na Instagram, ne? Tak jsem si proklikl dvě storíčka u dvou holek a jedna tam měla nějaký filtr, ne? A já říkám, vypadá nějak dobře, ne? Ty vole, že tak jenom nevypadá, ne? Tak z prdele jsem si vyzkoušel ten filtr. Kámošek, já jsem vypadal skoro jak ona. To je crazy. A přesně takhle. To je, k čemu jsem to přirovnával. Z Manchester United. Jo, k tomu United. Jo, jo, taky na začátku jsi představoval, víš, že úplně vyhraju titul, úplně dokonalej filtr, víš, že dokonalej obličej, mrz, jsi namalovaný, když ráno staneš a pak tady bojuješ o konferenční ligu. Z Wolves. A ve ZMMA. I tak podpísaný je už ten hák, můžeme tak vzpomenout, když jsme už při tom. Jo, to k tomu se dostaneme asi potom, nebo chcem to teďka? Máme to v témach právě. Aha, aha. No, ještě abych zůstal jenom u toho Arsenalu, hele, jak to ty vidíš ten boj o tu top 4, protože je to tam dost jako zamotaný, Kurník šopa, já ti povím, my to dáme každý druhý týden v tom Premier League podcaste, ale my se o tom bavíme. Aha. A jako, já už jsem jako posledné dva díly byl taky, že Arsenal, ale Kurník, keď se každý týden mění, každý týden někdo prehrává, tak já už asi nechcem asi nějakou typu, ale já už jsem tolikrát zmenil ten můj pocit. Já jsem išel od United. Potom som mal éru Tottenham, keď mali dobrú formu. Teraz som už bol Arsenal posledné diely a tak. A teraz už som zase taký, že neviem. Jo. Tak asi ja už sa k tomu nechcem. Nebo takhle inak, vieříš tam Arsenalu nebo ne? Nebo kde by si z neho vsadil, tak vsadil by si na Arsenal? Zatiaľ asi stále áno. Ale tak už si poďme vsadiť. Ty vole. A ty veríš komu? Spurs, nie? Jo, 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 Tottenham, no. Ale ja to nechcem zase meniť, ale akože... Já nevím. Jako seš ve výhodě, když vyhrajou, tak... No, vo výhodě, v jaké výhodě jsou mi to stále Arsenal do píče. Máš zápas k dobru. Ty vole, tak to je taká výhoda. A nejdu jakože tak, že kdokoliv jiný, než, že by, protože by tam teoreticky mohl doběhnout United, že jo? Ne, nechcem se stavit. Jenom to nechcem se stavit. Kokos, mare, ty jsi totální Rashford, hej. Mare, politik pojebanej. Pardon za vulgarizmy. Ospravedlnění se prýma. No, kámo, mala být krásná saska po dlouhý době. Já už se nesaskujem. Dole, pozdě toho Messiho, akože nech je do píče. Ty furt, kámo, tady hypuješ Arsenal a teď nic.
Nie, ja už sa nestá. Ja už tak nemám šancu. Alebo dobre, vlastne nemám šancu, lebo Messi mi dá tých 13. Takže moja jediná šanca je asi hypovať stávky. Jak hypovať? No tak kamo, Messi nemá ani 14 gólov v lige. No práve. Čiže ty získaš 10 bodov. Ty získaš 10 bodov. No práve proto tých sázek potrebuješ co nejvíc, že jo? No však práve, to teraz vravím. No tak proč tuhle odmítáš? No, lebo ja neverím. Ale potrebuješ, že jo? Ja nepotrebujem, lebo potom budeš machrovať, ty vole, ja som vyhral o 16 bodov nad tebou. Tak to vyhrou i tak, Voranec, že jo? No tak jasné, keď dostaneš 10. No tak som si typol. Ešte aj s De Jongom vyhráš, ty pičo, hej. Jo, to som ti tam vlastne dal 3 body navíc. A teraz Messi dával jeden gól, takže to je 4-3, ak sa nemýlim. Piči, vole. Ty vole, to je Messi má 3 góly v Ligue 1. Pičo. A ty ja budem 40. Ale kámo, víš, co by bola prdel, kdyby na konci sezóny chytil totální formu a dal 14 gólu, hej. No ako bola. To by bola jízda. Ale neverím tomu. No, ja asi furt tím nejsem jistý, kámo. Fakt, ale čo si, kámo, je úplně určitě ne, tak kámo. Já si tím furt nejsem jistý, protože furt kámo. Jako dobrý. Tak teďka má kolik? Má 3 a kámo, furt je to jenom 10 gólů, že jo? To je prostě málo. Kámo, že se 30 zápasových nedal. No, ale furt je to Messi, kámo, prostě. Kámo, to je Messi, kto chce úplně, mi to dojebal celou sezónu stávkarsky. Kámo, to je jak s Kaneem. Víš, že s Kaneem taky furt jsem říkal, že Kane vole, nedával goly, byl úplně v píči, jako nedal vole. Kámo, ale už iba 8 kol dokonca už iba. Já vím, ale ten Kane taky, to jsou prostě, oni se rozjedou ty hráči. Nevěřím tomu, že bude jaké v píči celou dobu. Rozjedu? A kedy se jste jakože už rozjet? Tak jako rozjet pro mě znamená, že vyhraje tu sázku, jako neznamená to, že bude to pro něj dobrá sázka. Já tomu absolutně nevěřím, že tu sázku. Stavíme se o 10 bodů, že si tu sázku vyhrám? Co? Prostě meleš. Či se stavíme? Tu bych to kurva dělal. Nevím, chcel mě nachytat nějako. Tak ty ho tu chválíš. Ty ho tu chválíš, jo, on sa rozbehne, tak sa stávame. Tak sa stávame. Kámo, ty si fakt, ne, hej, ty seš normálne Samuel Rashford Wilco. Totál, hej. Ty seš Samuel Rashford Wilco. Totál. Kámo, ja až, víš, co udělám, až budeš mít narozeniny, ja ti koupím dres a tam budeš mít nome Samuel Rashford Wilco napsáno. Jakože a Rashford bude ta přezdívka s těma uvozovkama. Seš totální politik, kámo. Vôbec nie. No, je to tak. Je to tak. Samuel, hashtag do komentářů. Samuel Rashford Wilco. Takže nechci se stavit o tom, že tu sázku prehrám a ty, že... No, chápeš ma. Nechci a nechápu. Prečo? Pojďme, proč? Poď se stavit. Nevěříš tomu Arsenálu. Poď se stavit. Dobre, tak stavíme se oba. Proč bych to kurva měl dělat? Ty tak nezískáš 10 bodů, když ti to viděl, ale vlastně iba 9. No, hele, stavím se s tebou o jeden bod. No ano, vrajme, že dobré. Takže ty tvrdíš, že Messi dokáže dať nakoniec 14. Kámo, a víš, proč to tvrdím? Jediný důvod, proč to kurva tvrdím, je, aby jsme se vsadili o ten skurvený Arsenal, vole. Dobre. Protože ty jsi takový politik, že to tady úplně celý otočíš. A ne, nebudu se s tebou sázet. Prečo? Já jdem na Arsenal. Nejdu, proč bych se sázal na sázku, kterou vím, že prohraju? Ty si toho začalo tu obhajovat, tak si za tím stojí. Neřekl, může se to stát. No, už to obhajuješ, už hráš to na srdíčka zase. Ty jsi buserač finále, hej. Nejde o Duna. Pojď se stavit, pojď se stavit, pojď se stavit. Ne, další téma, stejný politiky, jak ty Mbappé. Pojď se stavit. V reálu. Jo, ty jsi srač hrozný. No a ten bod, ty tvrdíš, že Messi dá za 8 zápasov do tých 14 gólov. Kámo, počkej. Do prdele, ty vole, já se s tebou sedím jenom... Ty se vlastně stavíš, že tu sázku prehráš. Píču, hej. Ty se stavíš, že tu sázku nakonec prehráš a já se stavím, že tu sázku vyhrám, teda. Ne, naopak vlastně, jsem se sám dojebal. Vsadím, že Messi bude mít 10 gólů v lize. Ne, 14, jakých 10? Ne, ne, budu se zajímat. Tak ty ho to obhajuješ na 14, kámo. Já říkám, že je to možný, že by to mohlo. No, tak dá těch 14, nějaký 10, tak je 10, čekaj nám 10. A když to trefím, tak mám... Máš bod? No tak za bod nejdu. A proč ne? Za 10 chceš říct? Kámo, jdem dál, to už je to nuda, už je to trapný. Pojďme dál. Můžeme jebať.
je to úplná sračka, pro mě už to ani lidi tohle nebaví teďka. Mbappé připustil, že by mohl zůstat v Paříži. Kámo, to je taky politik. Kdybych se rozhodl zůstat, už bych to řekl. Ne, teda kurva, kdybych se rozhodl, už bych to řekl. Ne, zůstat. Musí rozhodněný. Uvedl Mbappé pro Amazon Prime se mnou. Nemusím se ale nikomu zodpovídat. Pokud bych měl jasno, převzal bych za to zodpovědnost, doplňuje rodák z Paříže, jemuž po sezóně v klubu končí smlouva. Nemusím se před ničím skrývat, nikoho jsem nezabil. Kakos, je král. Vím, že se lidem zdá, že to trvá dlouho. Chci se ale rozhodnout, jak nejlépe to půjde. Stále o tom přemýšlím, protože jsou tu pořád nové věci a parametry. Kokos, by mě zajímalo, co změnilo. Hej. Rád bych si vybral správně. A jestli je možné mé setrvání v Paříži? Samozřejmě, dodal Mbappé. Hmm. Kámo. No. A půjde do Reálu, však to jako, už nikoho nezajímá ani podle mě tahle sága. To je podle mě jediný, koho to zajímá, tak je on a ten, jak se jmenuje, kurva, Leonardo. A myslíš, že už nemôže napríklad nejaký Zidane v tom zohrať úlohu alebo niečo také? Neviem. Nemám povedať, že príde Zidane v lete, tak ostane. Kámo, tak ako víš, že v momente, když už ho nepřisvedčilo, ja vím, že v lete to bolo takový, že nakonec sa to nepovedlo, ale prišiel proste Messi, Hakimi, Ramos a jela se tady éra, že nejlepší tým historie. Mm-hmm. Víš, že úplne udiali a ani tohle ho nepřesvědčilo, víš. A on, ale mali zase D na Tottenhamu. No to jo, ale to podle mě na DNA moc nehraje. Mm. Takže no nevím, jako když ho nepřesvědčilo ani tohle. A víš, a tahle sezona se totálně dojebala, jsou úplně v prdeli, tak proč by měl teďka zůstat? No a Real je v hype. Zase no teraz a Real je navíc v hype, no. Porazili Chelsea. Takže jako a... Ako nerozumel by som tomu ani ja, že Zlačky tvrdil po lete, že chcel odísť do Realu, že akože práve, čo by ho presvedčilo, keď hele, Real má dobrú sezónu a PSG nemá. Přesne, jedine je prachy. Ale ja bych tomu rozumiel v momente, kdyby Paříž šla přes Real a Realu sa nedařilo. Nebo už jenom to, kdyby šli přes Real, tak bych si řekl ešte, hele, OK, třeba si řekl, sem v Paříži, sme lepší a víš, a teďka by na to čekal, že jak dopadne ta sezóna a tak dále a tak dále. A pak, kdyby třeba skončili v semifinále, i kdyby skončili v semifinále, ale vyřadili ten Real, tak by si mohl říct, tyjo, víš, že skončili sme aspoň v semifinále a teďka třeba přijde ešte Zidane. Takže by to bolo víc těch faktorů. Mm-hmm. Ale takhle jako mě to přijde jako totální alibismus. Ne, nemyslím si. Nemyslím si, že ho udrží prachy. Jako, to se klidně vsadím o tohle, že Mbappé nezůstane. Mm-hmm. To se nechcem vsadit, lebo si se nestavilo Messiho, ale... ale já jsem zase taky, že už se to moc dlho rieši. A špína pomáhá, hej. A stále se to naťahuje, nevím, no. A čo je minule napadlo vlastně, že... No. My niekedy v januári, v februári riešili toho Haalanda, nie? Že tam kritizovali, že sa musí rozhodnúť blá, blá, blá a stále nič? Aspoň verejne teda. Jo, tak teď už sa řeší jenom Real a City, pokud... Jo, viem, ale oni tam akože hovorili, že chcú od neho nejaké vyjadrenie a niečo, že by sa rozhodol a stále nič. A akože možno on im už povedal, že teda odchádza, no, ale no, jasne, to nevyšlo na verejnosť. Odcházem. Ale akože no, jasne, no. Nič nepresie ako na verejnosť, vieš, že on rozprávali, že musím sa rozhodnúť a tak... A vlastne nič nepovedali, že majiteľ, alebo ten prezident nepovedal klubu, že Haaland sa rozhodol, že teda odchádza. Čo by som potom čakal, keď sa tam tak vyjadroval, že musí sa rozhodnúť, tak by som sa čakal, že aj povie, že rozhodol sa, že odíde. Že nemali by dôvod to tajiť vlastne. No a hlavně proč by Dortmund tohle chtěl říct veřejně, protože když se tohle řekne veřejně, tak stoupne jakoby cena o jakýhokoliv hráče budou mít zájem, že jo? No, tak to stupne kámo aj tak. Keď ja viem, ale proste... Riega, že Haaland odchá... Ale rozumieš, keď to povedali, že sa musí rozhodnúť, ja tak by som čakal, že to povedia. Tak by som čakal, že to povedia, aj keď sa rozhodol už teda. No, ako či myslíš, asi že nie? Jo. Na čo by to rozprávali do médií? Ja neviem, mne to prišlo celý divný, kámo, proč by to po ňom vôbec chteli, každý mu je jasný, že odejde. Tam podľa mňa není nad čím přemýšlet. No. Ale nechápu ten tvůj point úplne chápu, to a souhlasím s tým. To by te teraz prostě... napadlo, že vlastne to sa riešilo v januári, februári a že už je apríl. A tam na neho tlačili, že by sa rozhodol a vlastne stále nič. Jo. Verejne jo. Teda aspoň. Jo, máš pravdu. Poď tu špínu. Rooney otvorene skritizoval Manchester United. Dáva góly, strel nejaké dôležité v Lige majstrov, musíme spomenúť aj hat-trick proti Tottenhamu. Ale už to nie je ten Cristiano ako predtým. Kámo, ajde do píči buzeran skurvenej Rooney, hej. Mare, jak on môže kurva nadávať na Ronalda, hej? Ty pič, už mám nervy na ní teď a to je první řad. Já ho fakt nenávidím. Čím víc otevírá hubu. Stárně, ale taky je život.
Stále je nebezpečný pred bránkou súpera, ale v mnohých oblastiach hry potrebuje Manchester United mladších, hladnejších futbalistov, povedal Rooney. Prebudovanie týmu je dlhodobý proces. V lete by som sa nebránil odchodu Paula Pogbu. Dospelo to do bodu, kedy bude lepšie, aby zmenil pôsobisko. Lenže zo svojej geniality, ktorú často dáva na obdiv vo francúzskej reprezentácii, ukázal na klubovej úrovni v Anglicku iba záblesky. Manchester United teda pre ďalšiu sezónu nového stratéga, dočasného kauča Nemca Ralfa Rangnicka by po skončení aktuálnej sezóny mohol nahradiť Erik ten Hag alebo Mauricio Pochettino. Rangnick bude od leta iba športovým poradcom. Ak by som si mal vybrať z týchto dvoch, dal by som dôveru Pochettinovi. Pozná Premier League, bude pracovať s mladými hráčmi. Ale potrebuje dostatok času, aby týmu vtlačil svoj štýl. Keď ho dostane, myslím si, že by si viedol dobre. Zakončil Rooney. A jde do piči celej Rooney i s jeho přemýšlením, hej, kámo. Jak on si kurva může dovolit kritizovat Ronalda a v dalším vybere Pochettina nad ten Hagem. Retard. Nej nervy, ať se stará, ať nesestoupí do třetí ligy radši. Viděl jsi, čemu komentoval Ronaldo pod Instagramom? Co? Neviděl. Byla fotka Rooneyho v tom... No, napsal tam špína. Ne, napísal tam, že dvaja títo, čo závidia. Fakt? Jo. Počkej, jaká fotka? Fotka Rooneyho, jo? Byla fotka Rooneyho v tom štúdiu, to bol asi ten Monday Football, alebo Monday Night, jak se to volá? Kámo, co to má za profilovou fotku na Instagramu, ten Rooney? Pičo, vypadá ještě hůř než normálně. Hej. Právě nevím, či to byla fotka Rooneyho, či to právě nebyla fotka nějakého Sky alebo BBC. Počkej, už to. A bylo tam označené, že jakože v štúdiu je Rooney, někdo. Jo. A je tam to lajkl Ronaldovi. A je tam koment. Zbežte lajknout Ronaldovi ten komentář. A bylo to kde na fotke Rooneyho? Jo, je to Instagram Rooneyho a jo. Kámo, v jakém roce, pamatuješ si, v jakém roce chtěl jít do Chelsea a v jakém do City? V 2013 to bylo po tom titule, chcel odísť, kdy vlastně Ferguson končil. City, že jo? To bylo asi do City a do Chelsea 2011? Může být? Je to příliš skoro 2011 a 2013. 2009? 2010? 2010 možná to bylo. 2011, ne, já si myslím, to bylo 2011, kámo. Myslíš, že by to bylo 2011 a 2012, tak to po sebe? Ne, 2011 a 2013. Tak to dva roky po sebe? Podle to bylo skôr, kámo, z toho Chelsea. Počkej, já si to dám se... To vždycky, kámo, bylo s tím kontraktom. Že keď mu končil kontrakt. Takže neverím, kámo, že to bylo 2011. To mi přijde strašně skoro. Počkej. Lebo 2013 mu už končil kontrakt. Petr se o tom rozprávalo. Počkej. Ale to fakt jim z hlavy. Je stejný kurva datum. Ne, to je 2013 tady. Já to najdem rychlejšie. Okay. Wayne Rooney has said he wants to leave Manchester United. No, napsal jsem mu do komentářů. Manchester City 2013, Chelsea 2010. Buzeran skurvenej. Ronaldo s tou hlavou chce někomu něco říkat, dej. Bol to oktober 2010, kdy Ferguson povedal, že Rooney chce opustit Manchester United. Dej, hlavně, že vypadá na 65, hej. A Ronaldo je starý. Fuck. No ne, asi. Co on skončil kariéru 25, hej. Všechno jak Eden Hazard. No ne, asi. Skončil kariéru jak Hazard, hej. Čej, on chce nikomu něco říkat, Rune. Nic. A ty jsi na něho tento, zasadnutý. Ne, já jsem na něj vysazený, kámo, extrémně vysazený. Protože, kámo, víš co, borec, vole, tady si hraje na DNA, vole, dvakrát se odejít největším rivalům. A ještě kritizuje, kámo, Ronalda, svého dlouholetého spoluhráče, a pak ti v zápětí řekne, vole, že by vybral Pochettina, který, vole, je 3 roky v píči, že jo. Ale pozná Premier League. No. Hlavně, že on poznal Premier League v Evertonu. Tam nehrál ani, co se stupovali. Po půl roce ho vyhodili do Ameriky, ty vole.
piču, zej. Pa mám nervy, hej. Nevidím. Nechci žádnou tému z Runemu, že jo? Fakt nesnáším. Gabče, dávaj tu Runýho. Já hlavně nechci, aby on... Kamu, on když bude v United, tak ty pičej, to budou tak toxic podcasty. Ale se kyně, takže jste nějak začal často vyjadrovat? No, jo, tu poslednou dobu máme nějak hodně často, kámo. No jasně, no, protože to je kvůli tomu, že jo, protože on, vole, je tady ve druhé lize, dvakrát vyhrál, ty vole. Už tam z něho dělají novýho Šaviho. To jsem jinak četl komentář, kámo, teďka. To bylo, že... Šavi? Kámo, jo. Jo, kámo, ale. Je to příspěvek... No, jo, proč, já jsem to nefotil. Je to příspěvek Fabricia Romana. Počkej, já ti ho najdu, kámo, ten komentář. Počkej. Je to příspěvek, kde přidával, že Ten Hag do United. A je to jeden z prvních komentářů. Není to z prvních komentářů. Do píči, kde to je. Počkej, já to najdu, ale... Kámo, ale nic zostup, já pozerám. No, ať se stoupí, kámo. Aspoň pak se nebude řešit. Že no, ale kámo, věž, Runý skončil a pojď do lepšího týmu. Jeho určitě, kámo, vezmu. No, ať má v CVčku aspoň sestup. Jo, čum, tady. Satvik Bhatti. 187 lajků, hej. Would have been cool if Runy came just as Xavi for Barcelona. Posílám ti to, hej. Mare, jejich jsou postižený ty lidi, ej. Tak má DNA United, kámo. No, má DNA kokota možná. Takhle DNA zkušené pětky. No, Everton, no, to United. Má. Úplně zkušeně se stoupí do páté ligy. Jak tam kurva najdu druhou ligu? Ale... A ty jsi mu fakt napísal nějaký koment. Jo? Já jsem napsal normálně pod tu fotku Runyho, napsal, že 2013 City, a nic jako, že bych mu nadával, napsal jsem 2013 City, 2010 Chelsea. Nic k tomu, jen tak si tohle. On ví moc dobře. Jo, určitě ano. Si to prožítá. Ne, ukáž tak ví. Satvik Bhatti. Yes. Píha. Zkušený komentár, no. Jo, a koukám, že fakt se stoupí, já teďka koukám na tu tabulku. Jo, zastupě, no. Kolik je kol do konce ligy? 6 ještě. 46 to má, jo? Mhm. No, tak to už nedá, to už se stoupí určitě. To je 9 bodů, to je vela, no. Yes. Dal jsem si je sledovat. Pokaždý, když prohraju, jak to řeknu v podcastu. Chtěl jsem sledovat derby. Ale kámo, aj tak, jakože má by 49 minus 21. Kámo, bomba, tak by nesestoupil. Tak to je král, no, že z derby nesestoupí. Ne, tak vím, derby, kámo, je dlhodobo v prdeli. Kámo, když Lampard s nima skoro postoupil. Ale kámo, tam z toho veľa zmenilo toho Lamparda. Já vím, ale to mi je. Brutálně veľa, kámo. Nezajímavé. Finančné problémy, celý tým mu odišiel. Odmítam být objektivní, pokud jde o Runyho. To mi je jasné. Jasně ne, jasně nebudu. Špína neobjektívna. Ne, asi, Runy. Proste Runy legenda, tam s rozbitým čelom bojoval, hádzal sa do striel Bulldog, 18-ročný, ty ho nemáš rád. No, keby takí hráči bojoval. Hrali ako teraz, on ako kedysi Runy. On tak že zestárol o 30 let, hej. Keby tak hráči bojovali teraz ako kedysi Runy, tak by sme boli niekde úplne inde Manchester United, kurva. Úplne inde. Úplne, by sme vyhrali titul. Piče, je tam... Proste ten Roncek tam pobehuje vpredu, ani nič nedrie. Nemá žiadnu krv, žiadne modriny, žiadne chrasty do piče. Yes. Ale ten Runy, keď bol mladý, tak tam makal, drel proste v tom XL-ku tričku. XL-ku tričku. Kokos. DNA United. Toto potrebujeme. Takých bojovníkov a srdciarov, ako bol Runy kedysi. Nie týchto žoldnierov zapredaných Pogbou. Brunov. Ronaldov. Maguireov. Decheov. No Maguire taký má XL tričku. Má za tričko, ale tento. Žoldák. A, ne, Maguire to je... Žoldák. Maguire a Runy to je. Maguire a Runy to je jedna sekta. Nie, to sú žoldáci obyčajní. Títo. Jo, kámo, to som videl dobrý komentář, že? Niekto řekl, že nejlepší... počkej, ja to najdu. Jo, Southgate řekl, že Maguire je nejlepší stoper v jeho klubu. V Manchesteru, nebo takhle. Maguire je nejlepší stoper v Manchester United. To řekl Gareth Southgate. Podle mě v celém Manchesteru. No, možná v celém Manchesteru. Řekl at his club, takže prostě to je jakoby v United. Každopádně pod tím komentář. Harry Maguire, nebo takhle.
Rafael Varane 4x titul Ligy mistrů. Harry Maguire 4x sestoupil. Nevím, jestli to je pravda, ale bylo to fakt vtipný. Asi 4x nezastoupil, tomu nevěřím. Ale neprekvapilo by mě to. Počkej, vole. Tak on tam hrál za ten Hull City, ne? Za Sheffield, hrál za Sheffield, Harry? Ako 4x mi přijde hodně. To nevěřím, že taky, no. A taky by to byla dobrá náhoda, že on vyhrál zrovna 4x tu, víš jo. Myslíš, že 4x dostupil? No on fakt, kámo, se stoupil 4x. Ale hovím. Nevěřím tomu. Jo, a ještě k tomu prohrál ve všech 7 semifinále, ve kterých nastoupil. A dal v nich 2 vlastňáky. Kámo, ty si... ty si věděl, že on se volá Jacob na prvé jméno? Ne, tak to jsem nevěděl. Jacob Harry Maguire. Kámo, a ještě. Kámo, tak tohle je nejlepší. Maguire 4x sestoupil. Nastoupil do 7 semifinále a ve všech, kterých hrál, tak všechny prohrál a ještě si v nich dal 2 vlastňáky. Mm-hmm. A jeho jediná trofej je, když vyhrál playoff s Hullem City a to ještě nastoupil jenom na 5 minut. Mm-hmm. Tak tohle je geniální, ty vole. Do prdele, to ti musím poslat. Kámo, náš chat, tam si píšu jenom já. To je prakticky moje konverzace a tvoje smajlíky. Podívej se, co jsem ti zase poslal. Jacob Harry Maguire, ale to je hodně zkušené. Píčo, už nesnáším jméno Jacob. No to je jedno, ale radši Maguire než Rooney ještě. To vážně? Je, s Rooney je špína. Mně se páčí více Rooney. Tam má aspoň dvě na United. Jo. Maguire se to aspoň nemůže. Ty vole. No. Fakt? On 4x zastoupil. Čak jo, však 4x zastoupil a Varane 4x Liga mistrů. A teraz by kapitána United. No yes. Tak potřebujeme tam někoho, kdo má DNA trofej, že jo? Vyhrál, ale vyhrál 5 minut. Pod záhu. Yes. Crystal Palace je ochoten jednat o Zahovi. Crystal Palace. Wilfriedu Zahovi za rok v létě končí smlouva s Crystal Palace a Eagles jsou tudíž v následujícím přestupovém období připraveni vyslechnout si na něj nabídky. 29letý reprezentant Pobřeží slonoviny v klubu s roční přestávkou působí už od roku 2010-2011. Už od sezóny 2010-2011. No, to může být furt zajímavý hráč, je mu sice 29, ale rok do konce smlouvy a furt si myslím, že může to být zajímavý hráč pro Arsenal, Tottenham, potenciálně i třeba Chelsea. Mm-hmm. Myslím si, že furt by mohl jít tímhle směrem. Jako. Rok do konce kontraktu nebude drahej, bude stát 25-30 milionů. Ale což to už je veľa, kámo. Je to veľa, myslíš? Je mu 29? Já bych po Zahovi už nešiel. On už poprvé to najlepšie za sebou. Jako, jak je na tom teďka vůbec? Já se schválně podívám na transfer market. Já vůbec nevím, jak se mu daří, že jo? Ako, to už je také, keby přišel před 2 rokmi, tak povím si OK. Ako má 10 gólov, 11, ale to už ale je také... Před 2 lety by stal 70, že jo? Teďka já vím, ale to mi přijde taky už nákup, že... Já bych se mu nebral už fakt. No, ale tak jako není to hráč, který jako by nějak jako spadl, že by začal hrát nějak tragicky, že jo? On prakticky jako nikdy nedal víc gólů jak letos. Když to jak vemeš, on byl jenom mladší předtím. Ale on, ty co se bavíš o té sezóně, tak to je sezóna 18-19 a to měl 10 gólů. Sezónu jako předtím měl 9. Jako já vím, ale mě už... A pak měl hodně špatnou sezónu, kdy měl 17-18 9 gólů, 18-19 10, potom měl špatnou 19-20, kde měl 4. Minulý rok měl, potom rok na to, jakože minulý rok měl 11 a teďka má 10 a ještě je furt do zápasu, takže pravděpodobně to bude asi nejproduktivnější sezóna jeho kariéry. Já vím, ale mě už nepříklad je tak rozdílový jako kedysi. On tam ale veľa asistov a tak, teraz hrává už v útoku, já nevím, já bych som už Zahu nechcel. Já jako nevím, a jakože, já bych do United vím, že bych ho nechtěl, to jo, ale tam jako, tam bych ho jako, i když, no,
Asi ne, protože doleva bych ho nechtěl do útoku. Tam potřebuješ tým, který hraje asi ve dvoučleném útoku. Kam ale bych se ho dovedl představit v tom Tottenhamu úplně v klidu. Protože máš tam Kane, Sony základ a on na lavičce. Jo, to by šlo asi, no. To by šlo. Víš, a zároveň i místo Kulusevského, jakože víš, že prostě máš do rotace hráče, ale hodně dobrýho. A ne, nebral bych ho jako čistý základ, ale za 25 mega, to podle mě furt super deal. Asi no, asi jo. No. Buď, jako Chelsea bych si do, Chelsea nebo ten Tottenham bych si tam dovedl představit. No. Za mě v Chelsea to by byl další hráč, který by tam nepriniesl značný rozdíl. To souhlasím. Ale by tam zapadl k tým šiestim hráčom, ktorých tam majú. Jo, ale nebyl by horší než třeba Pulisic, Ziyech a tak dále. Horší by nebol. Otázka, či chceme rovnakého hráča, alebo konečne tam nejakého lepšieho. Jasne, určite nejakého lepšieho. No. Takže jasne, asi ten Tottenham. Ale ten Tottenham by mohla byť pro ní zajímavá možnosť. No? To jo. Polepšil by si, ostal by v tom istom meste. Jo. Pohoda. Agent Bale. Že by šiel do Chelsea. Agent Bale. Bale miluje Madrid. Je na lavičke, takže tu... povedz to. No co? No Bale. Já jo. No, však vieš čo, ne? Wolves gol Madrid, ne? Yes, yes. Podľa mňa srdcašiek Rune je výborný. Kamo, a tu bude další merch srdcašiek Rune. To píšeme rovno do našej... My máme s Lukým inak chat, ktorý sa volá, že hlášky. A tam si píšeme. Yes. Srdcašiek Rune. Píšeš to tam? Už to píšu. Dobre. Je na lavičke, takže túto otázku musíte položiť pánovi Ancelottimu. Toto nie je Gerettovo rozhodnutie. Nemôžem ho kritizovať, urobil také rozhodnutie a Bale nehrá. Bale nemusí fanúšikom nič dokazovať. Neurobil nič zlé. Je to tichý chlap, ktorý sa nechce rozprávať s médiami a chce si len zahrať futbal. Prečo by to vysvetľoval? Ešte sme nerozhodli o budúcnosti. V Madride bol veľmi šťastný. Prišiel tam ako mladý hráč, narodili sa mu tam deti, počas pandémie venoval španielským nemocniciam obrovské peniaze. Miluje toto Jak to tam vsunul prostě, narodili sa mu tam deti. Kariérou. Jako futbal moc nejde, jako chodí spíš na golf, ale venoval jako španělským nemocnicím. Miluje toto mesto a tento klub, myslím, že paraziti sú tí, ktorí o ňom hovoria zle. Kdežto jeho agent ho pekne vychválil a povedal, že venoval španielským nemocnicám obrovské peniaze. Ne, asi. A ty fanúšci Real Madrid, yes, let's go. Here we go. Yes, here we go, dejte mu novou smlouvu, ať daruje ještě víc peněz, který dostal od klubu, za nic. Srdce, že Rooney už tam blíká. Yes. Jsem zvědavý, kdy Rooney vytáhne, že taky někomu, že by ho měl dát jako trenér, že daroval ty, daroval na tréninky. Nemocnice velké peněze? No, taky, i taky a i chudým dětem a pomáhal bezdomovcům, jim tam vařil. A Bale, neviem, za mňa tá Amerika, to sme sa už rozprávali veľakrát, asi nie, že tá Amerika. Jako o AC Milan teďka, ale začalo... Ja som počul AS-ko. Aha, ja AC Milan teda. Ja AS-ko teda. Mhm. Že k Mourinhovi. Tak uvidíme. Hele, ja upřímne si nemyslím, že Bale je špatný fotbalista. Furt. Asi nie. A tak jako on za Wales furt hraje dobře. Kam on 3 roky pořádně nehrál fotbal a za Wales furt dává góly. To je pravda. Takže a v Tottenhamu vlastně, když byl v Tottenhamu, tak jako ne, že by tam byl jakože úplně top, že by jsme si říkali, ty vole, ten bude hrát příští rok základ Realu, ale určitě tam jako nebyl propadák a dal nějakých, sice to byly ne tolik v lize, ale měl tam nějakých kolem 15-16 gólů, což je jako luxus, že jo. Mm-hmm. Ale bylo to hodně, že nějaké, Evropská liga byly tam v nějaké italianské lize by ještě klidně mohl být top. Podľa mňa. No klidne si dovedu predstaviť, že by mohol hrať v základu práve v AC Milan, v AS Řím a podobne. Čo si myslím? Jako reálne, ako on pôjde s platem extrémne dolu. Tak ale s tým musí rátať. Keď sa hrať futbal, s tým musí rátať. No presne, ale tak podľa mňa on je v klidu, pretože on, kámo, si vydal teďka takový prachy a nemusel ani moc hrát a trénovať. A teďka si myslím, že reálne, když to řeknu blbie, tak jemu teďka stačí 3 dobrý roky v Itálii a ono se tak trochu zapomene na ten Real. Protože on v tom Reálu ve finále nemá zase tak špatný čísla. Nemá, určitě, že nemá. On tam mal dobré období. Vyhrál 4x Ligu mistrů a samozřejmě v Madridu ho budou nenávidět, ale takový myslím ten obecný, že když to hezky zaobalíš, tak jak ten jeho agent je docela šikovný, že tam tak hezky přidal ty nemocnice, to by the way na spoustu lidí jako zapůsobí. To jako my si z toho tady děláme prdel, jo? No, jasno. Protože my tady jako nejedeme na srdíčka, ale to na spoustu lidí tohle zapůsobí. Mm-hmm. A na druhou stranu nechci říct, že je špatně, je samozřejmě dobře, že daroval ty peníze. Ja, a to, že to, čak my se, akože to neberke tak, že my se z toho, akože, my víme, proč se z toho smejeme. Ale jo, my, to, jako, my ho za to nekritizujeme.
Jo, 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 ale spíš jakože jsou to furt peníze jakoby Real Madrid a on fanoušci ho nekritizují kvůli tomu, že daruje málo peněz. Fanoušci ho kritizují kvůli tomu, že hraje radši golf, než aby chodil na tréninky. Takže já si ale furt dovedu představit, že ta jeho kariéra se dá zachránit a myslím si, že Itálie je na to dokonalá možnost. Varianta. Souhlasím. Souhlasím. Otázka nebude jeho ambice hrát fotbal. No to určitě, ale jakože v ACčku, kámo, nevěřím, že by nehrál základu. Ale kámo, ACčko, jakože jak by museli s platom dole? No ale tak s tím počítám, kámo. To půjde extrémně dolů, že jo? To no, jakože, tam to vůbec, ale kámo, i kdyby šel do Ameriky, tak v Americe se nedávají velké platy. Já vím, platy. Že nie. To Insigne je velká výjimka. Do kámo, Ameriky... ale ten Insigne má 5. Ne, Insigne má 12, kámo. Nemá 5? Ne, Insigne má 12. Ten má fakt... 12? Jo, jemu to... Kámo, tak počkej, já to zjistím. Máš, Michal, on má 55 miliónov za 5,5 roka, myslím. To je 55 miliónový kontrakt. A bude tam vlastne od tohto leta. Tam príde. 15 dokonce má, kámo. Ty pičoj. 15 miliónov? Ale dolárov, nie? Jo, je to 15 miliónov dolarů. Dolar je slabšie. Podľa mňa to je kámo tých 10-12, neviem, že má viacej. No hele, tady píšou zase 13, ako ono to dosť liší, ale ja som jakoby četl, když sme to řešili, tak myslím, že fakt to byl přestřel, že bylo to určite přes 10 a no, ja mám pocit, že to bolo 12. Je to přes 10, máš pravdu, určite áno. Ja si pamätám, že tam bola tá celková hodnota toho kontraktu za tých 5,5 roka a tá bola vyššie 50 miliónov a na 5 rokov to bolo. Čiže musí to byť cez 10, určite áno. No. Ale tak to je fakt to je asi výnimka, no. To možno Ibra mal, no, jasně, tak. Ale... možno Ibra mal tak, a ani Ibra pro mě taky nemal. Nemyslím si, Ibra tam nešel v hypeu, ale Insigne ví, že tam, on tam šel v nejlepším fotbalovém věku. A vyhrál Euro. Dostal takovýhle prachy. A vyhrál mistrovství Evropy. Takže to je jako výjimka, ale jinak tam ty hráči nedostávají, jakože tam nechodí za velkýma prachama. Tam jdeš spíš za tím životním stylem. Samozřejmě dostaneš tam furt hezky zaplaceno. Určitě, jako částečně za tvoje jméno, to jo, ale nebude to víc, než dostaneš v top klubu. To určitě ne. Tak v top klube ne, ale zase možno lepší, jako dostaneš v nějakom ACčku, kámo, už. Tak to si, kámo, nejsem jako úplně jistý. Myslíš, že jakože, tak on podle mě dostane v tom ACčku třeba 4 miliony. 4-5, to je můj odhad, že tak 4-5 by mohl dostat. Vzhledem i na jeho jméno prostě, že on přinese i marketing, že jo, do toho, jako marketingově prostě je byl zajímavý furt. Pozerám platy. Kde? V tomto. MLS-ke? V LA Galaxy. Ano. A LA Galaxy, ktoré má vraj tretie najväčšie platy. Druhé je Toronto a prvé je Miami. Áno. Tak to Galaxy, najväčší kontrakt má tam Chicharito. 6 miliónov dolárov teda. Což je dosť. Ako... Čo je dosť veľa, kámo. Lebo že Chicharito tam šiel skade z West Hamu, či zo Sevilla. Jo, kámo, ale pozor. A už dávno, nebol. Jako jo, ale pozor, Chicharito je Mexičan a on v té Americe bude mít velký hype, zase to je potřeba brát v úvahu. To je zase pravda, to je dobrý point. Ale zkus se podívat na někoho, na Miami ne, ale na ten tým, který byl druhý. Toronto. Jo, podívej se schválně, jaký mají oni platy. To je Toronto Raptors? Tam jde Insigne, ne? Raptors... Jo, tam je Insigne. Či Toronto Raptors to je asi NBA-ka. Toronto Football Club dáme. Salary. Spíš Soccer Club. Soccer Club. Toronto FC. Toronto FC. Alejandro Pozuelo. 4,6 milióna. Nejvýplacenej. Jo. A kolik mu je? Neviem. Nepoznám toho hráča popravde. Pozuelo sa volá. Pocuelo. A on pravděpodobně bude asi v prime, že to nebude žádný storík, že jo? 30-ročný španělský ofenzivní záložník. Ok, ok. Alejandro Pozuelo. Jo, ale pro nás prostě neznámej, no. Jo, tak já si myslím, že ten Bale by taky dostal okolo 5-6, si myslím, no. Že okolo 6. Takže asi kámo více jako v těch ACčkách. Jako víc, ale ne za zvotok, votolik. Jakože ví, že podle mě v ACčku by, dejme tomu v ACčku dostal 5 a tady 6.
No ale zase, ako, vieš, akú by mal motiváciu, akože vieš, tam trénovať tam a to je tak fakt taký už chill proste. A stále by to tam mohlo ešte ovládnuť. No to jo, ale podľa mňa i v tom ACčku, ako. A v tom, no hej, ale tam by to malo jako také... A v tom ACčku si môže zase zpátky podľa mňa získať ten... Kámo, hele, podľa mňa, by ešte možno išiel aj za väčšie prachy. Keď pozerám, že Gonzalo Higuaín má 5,8 milióna, alebo mal, on už skončil kariéru, teda, ak sa nemýlim. Skončil kariéru Higuaín. Chcem znači, že včera mi to vyskočilo, že Higuaín končí kariéru. Fak, hustý. A má 5,8. Ale kámo, Higuaín byl jméno jak dement, že jo? To prostě... Kámo, Bale je väčšie, aj keď tam z Real. To neviem, kámo, no. Tak Higuaín jako... tam šiel z Juventusu, či skade tam šiel. No to jo, ale přišel jako nejdražší hráč Serie A, že jo. Já si myslím, že ten plat by byl fakt podobný, že by to bylo okolo 6, ale úplně ve stropu by to bylo 6,5 a to si ani nemyslím, že to... Kámo, Matuidi fakt... má 1,6. Matuidi. 1,6? Jo. To je extrémně málo, jako no. Na Matuidiho je to málo? Ty pičo, hej. 1,6 ti přijde hodně na Matuidiho? No. Jasné. To nevím teda. A to je Matuidi, kámo. No kámo jo, ale jaký on měl plat v Juventusu, když on měl úplnou raketu, že jo? Však dobré, ale však už má 36 rokov, alebo koľko má 1,6 milióna. Ale, no jo, 1,6 to jo, ale... Tak nemůže mať Bale 3x viacej. Musíme mať 5x viacej, kámo. Minimálne. Ale blbost, kámo. Ty si blázon. Ty si myslíš, že by dostal víc jak 6, jo? Určitě by byl nejlepší platěným hráčem celej MLS-ky. Tak ty si Magor, dít Insigne má 12. Tak ale ještě tam nie je. Dobre, tak... No dobrý, ale tak... Ale bude tam, dobre, tak bol by možno druhý najlepší platený po Insignem. OK, ja som rád, že teraz tam Insigne nie je ešte. No dobrý, ale tak i kdyby byl druhý nejplacený, tak to je kolik? Když jsme říkali, že nejvíc má 5,8 na nějaký borec. No 5,6. No teda má Higuaín 5,8, to je najväčší, čo som zekal našiel. No, tak s těma 6 by byl furt druhý nejplacený. Jo, tak ale ne. Ach, jo, bol by suver, tak bol by jednoznačne najlepší. No dobře, takže podľa toho by měl kolik? Jako 8, 9. 9. No? Ty si magor. Neměl. Tak keď pozerám, koľko má Higuaín, kámo, tak určite by mal kámo Bale viac ako Higuaín. To ma nepresie. Nemôžeme kámo nikdy. Ale ja říkam, že by měl víc, ale ne. Ale ty si povedal, že by mal 6. Protože tam máš kámo ty stropy. A to je, víš, že nemůžeš to brát tak jako v Evropě. Amerika je v tomhle fakt jiná. A já mám pocit, že i v té MLS máš nějaký platový stropy. A tam je to fakt o tom, že ty žáš jednomu raketu, tak už těm dalším hráčům nemůžeš dát tolik. Že víš, že reálně si tam hraješ s těma platama, že to není jako v Evropě, že si řekneš, OK, nechci mu dávat tolik, ale prostě narvu mu to, ať drží hubu. Ale můžeš dát, dejme tomu, 500 Pogbovi, 400 De Gheovi, vole, 600 Ronaldovi a tak dále. Ale tohle nejde v té MLS, protože ty by si měl v kádru potom 8 hráčů, že jo? Že to není zase jako taková prdel úplně. Kluku, nevím. Nevím. Jakože já si nemyslím, že ten plat by byl dramaticky jiný jako v týmech jako AC, Inter, Řím. Nemyslím si, že by to bylo dramaticky jiný. Mm-hmm. Věřím, že by dostal od něco víc, ale nevěřím, že by to bylo větší rozdíl než 2 miliony ročně. Tomu fakt nevěřím. OK. Pojďme dále. Jste ji zasekli trošku golfisty. Jo. Koeman se vrátí k nizozemské reprezentaci. Po mistrovství světa v Kataru nahradí ve funkci Luis van Gaala. Koeman podepsal smlouvu do světového šampionátu 2026. O dohodě informoval svaz na svém webu. Van Gaal před pár dny prozradil, že se léčí s rakovinou prostaty. Dopředu jsme věděli, že Luis van Gaal skončí po mistrovství světa v Kataru a nechceme hledat náhradu na poslední chvíli. Šampionát je v zimě, kdy je většina kvalitních trenérů pod smlouvou. Proto jsme jednali s Ronaldem, ne Kristiánem, ale Koemanem, už od poloviny ledna a nyní jsme dospěli k dohodě, uvedla výkonná ředitelka profesionálního fotbalu nizozemského svazu. Dává smysl za mě po všech stránkách. Vážně? Jo. Tak Koeman, když odcházel od Nizozemska, tak na tom jako nebyl nějak tragicky. Zároveň já nevím, jestli jsem úplně fanoušek zahraničních trenérů v reprezentaci. Tak většinou, ta reprezentace toho nie je fanoušek Koemana. No právě, no je to takový, že
ten, no, nevím, je to zbytečný takový tlak jako navíc. Neříkám, že když není k dispozici trenér, nebo jasně, že kdyby byl k dispozici, já nevím, Zidane, tak jasně, že bys ho tam chtěl. A je ti úplně jedno, jaký národnosti, protože je to prostě trenér na, nebo takhle turnajový trenér, takže to je jasný, že ho bys tam třeba chtěl. Ale takhle i ten Koeman, jakože, víš, že jako v té Barceloně má zase špatný jméno, ale zas tak hroznou práci tam neudělal. Něco tam udělal dobře, něco ne. Obecně, který nizozemský trenér by to šel dělat? No, jiný jako, napadá žádné jméno. No, jako ten Hák, ale ten Muče nepůjde do repre, že jo? No, jasné, tak to... Takže jako kdo jiný vlastně? Takže za mě to dává smysl právě. Ok. Keď mám chcela asi holandského trenéra, tak já fakt jiný jméno mě napadne. No právě, no. Asi jo. No a posledná správa, predĺženie Araucha je na dosah, vlastne už dal aj Fabrizio Romano Here We Go, takže vlastne Barca sa dohodla s Arauchom, stále im ešte ostáva podpis Gaviho, ktorému končí kontrakt. Ale... A Dembele, Gavi by mal byť tiež vlastne Here We Go za chvíľu a Dembele je stále neistý, takže to uvidíme, ako dopadne. A čo týka Araucha, tak asi očakávané, nemá dôvod veľmi odchádzať. Tam sa hovorilo o záujme v viacerých kluboch, ale Araucho je jednoznačne ich najlepší stoper a nemyslím si, že by aktuálne mal dôvod nejaký opúšať Barsu. Viedne, keby sa financie. Nič iné ma nenapadá. Určite, nemá vôbec žiadny dôvod. Bude tam hrať v základu, bude číslo 1, nemá k tomu dôvod. Pokud přijde Rudiger, tak by bol dvojka, ale furt proste bude v základu. To je jedno, jestli jednička nebo dvojka. Proste bude v základu a za mě určitě dává smysl, aby zůstal a proč by měl odcházet. Zbytečně. Souhlasím. Úplně zbytečně. A chceme toho ten Haga jako posledního, protože jsme ho neřešili, jsme to tam pak nějak zakecali. Já bych myšel na hlas lidu. Tak jdem na hlas lidu. Tam byla otázka, prečo Atletico nechce hrát fotbal. Velmi zákerná otázka pro mě. Ano. A začínáme pro mě velmi dobrou analýzou, protože ak by hrali fotbal, byli by neporazitelní. Okay. Takže vlastně oni dávají futbalovému světu šancu. Jo, takhle. No, okay. Tak jo, to. Takhle. Chápeš. Jo. Takže oni prostě chtějí hrát bez míče, protože kdyby měli míč, tak je nikdo nedá. Okay. Je to tak. Tady je vidět, jak prostě Simeone myslí i na ostatní a podobně jako Bale pomáhá lidem. Jasné, tak bere 40 milionů ročně, tak chce něco aj darovat. Přesně tak, nemocnicím. Pretože už z názvu vyplýva, že by radšej dělali lehkou atletiku atleti. Ježiš Kriste. Jo, to je známe prostě. Atletico Madrid, Atletic Bilbao, to jsou dva atletické týmy. Ty piče, jako je pravda, že běhají dost. Jo, běhají dost, jo. Mám tu viackrát tých atletov spomenutých. Ty piče, jak to je geniální, koukos to mě vůbec... Ani mě nikdy kámo, mě to napadlo, až keď to som čítal si to z tých screenshotov, že prostě... Ty piče. Ach, to je velká bomba, tohle hodně cením každého, kdo to tam napsal, protože tohle je skvělý a to mě fakt nenapadlo tohle. To ani mě, já to nerozumím, proč mě to nikdy nenapadlo, ale je to pravda. Taky nevím vlastně, no. Dobrý, cením, chválem. Protože si myslí, že nejlepší útok je obrana. No, jakože, je to tak. Tak prostě být může. Já k tomu možná připojím taky jedno svoje. No, pojď. A to je výrok našeho oblíbence. Víš, kterýho? No. Kterýho? No, nevím, protože, no, jakože čekám odpověď. Jo, takhle, tak schválně, jako určitě to trefíš, ale dám ti jakože šanci vyniknout. Atletico se totiž řídí jasným heslem. Vy si nechte míč, my bereme 3 body. Je to tak? Jose Mourinho takzvaný. Yes, dobré velko. Velmi trefný komentár. Majú DNA, nepotřebují futbal. Tak ale majú DNA, stavbársku. Jako DNA mají výbornou. Stavbársku. DNA mají výbornou, tam jako... Tam je ideál vždycky oni mají DNA z betonu. Jako takzvaný nerozbitný DNA. Nerozbitný DNA. Atletico má nerozbitný DNA. Kokos, to by byl merch. Mám nerozbitný DNA jako Atletico Madrid. Kokos, tam ta betonová zeď. To je úplný úlet. To vidno, že chlapec nás počúva pravidelně.
Ano. Jsou málo univerzální, potřebují Dybalu. Kámo, a počkej, já jsem měl nějakou myšlenku včera večer, proč se Dybala hodí do Atletika Madrid, do prdele a teďka proč? Protože je univerzál? Jo, teď už vím proč, yes. A kámo, víš, proč se Dybala hodí do Atletika Madrid? No. No, jako samozřejmě kvůli tomu, že je univerzál, to je všem jasný, jo. Ano. Ale... protože jak včera hráli, že jo, prostě tak ví, že nastoupil v útoku Griezmann, najednou tam běhal na levý záloze, pak se objevil uprostřed hřiště. No. A to jako pro útočníka je složitý, že jo, aby si zvládal tři pozice během jednoho zápasu. No to pravda. Ale když jsi univerzálek Dybala, nemáš problém. Takže kámo, hashtag Dybala Atletico Madrid 2022, protože já si myslím, že tenhle přestup, jako on a Adama Traore, tak to by byla dokonalost. Dybala, ten by tam zvládl 4 posty najednou, na Adamu by to nakopli a kokos, ještě by spolu mohli dělat TikToky a měl by úplně marketing k tomu. Takže jako Dybala do Atletico Madrid by byla velká paráda, protože Simone potřebuje útočníky, který dokážou zahrát i v obraně. A to není moc hroťáků. A Dybala jako správný univerzál by to dal v klidu. Mm. Takže tak. Byli zvyklí. Dej potom hlasování, Vilko, do komentářů. Jestli by Dybala byl ideální posila pro Atletico Madrid. Určitě ano. Tam to nie je velmi o čom. Já vím, ale tak necháme hlas lidu i v poměru hlasování. OK. Byli zvyklí na španělské slunečné počasí, deště se lekli a neviděli, jak se hraje fotbal. To je pravda. Jako, no. Pršalo tam riadně. Jako dost, no. To je pravda, no. A zase, co bych ještě k tomu doplnil, tak prostě někdo by řekl, dyč, jakože kolegové hráli v Londýně, jakože Real Madrid, mm-hmm. Ale to je úplně co jiného, protože oni už v názvu mají Real, takže tam je prostě vidět, že ty věci, co ukazují v televizi, nejsou reální, že jo? Takže tam ve skutečnosti nepršilo. Jinak by samozřejmě i Real prohrál. A tady bylo jasně vidět, že víš, na Atletiku prostě potřebuješ svoje podmínky. Tam nemůže ti jen tak začít pršet, když skáčeš do písku. Takže je správný, že to atleti prostě takhle nechali a řekli si, doma až bude sluníčko, tak prostě vyhrajeme. Protože nezískali gladiátora Anthonyho Martiala. Kokos gladiátor Anthony, no? To je pravda, no? Ty vole, ty je toho strašně veľa. Pretože im odešlo DNA v podobie Moratu a nikto už nestojí tak ďaleko, aby bol v offside. No, ale vidíš, Morata, ten to tam držel, vole. Ten to tam držel. On vždycky stoupil do offside a oni, aby nebyli úplne daleko všichni od nej, tak se trošku vysunuli. Presne tak, no? Morata to držal. No, to bola celou dobu taktika Simeoneho, no? Jenomže pak zapomnel, že Morata, co stal v offside, to vlastne tam jako spojoval celý. Hm? No, vidíš. Veľmi stručný komentár, za všetko môže to. Jo, tak jako... Tak vieme, že aj Atletico Madrid je vlastne v Madride, tak tam vieme, že... No, jednak sú v Madridu a vem si, s kým hráli v osmifinále. To je pravda. No, a s kým hrajú ve štvrtfinále? S Manchesterom. No. Je to jasné. Proste vyřadili United, teď hrajú ze City a tam je to proste všechno okruh Ronalda a tam je to jako... A ešte vlastne tie stopy za Madridu, ktoré tam Ronaldo zanechal. No, jasne, a sú z Madridu, že jo. A sú z Madridu, to by som povedal dosť dôležité. Jo, jako tam to jde hodně za Ronaldem, tahle prohra. Stopro. To je jakože hrozná píčovina, ale tak zkusíme. No. Protože to mají strašně těžké. Mají vlogu medveďa. Víš, jako je těžké na medveďovi dohnat loď? Hrozná kokotina, ale výborný. Hrozné něče. Ježiši, já miluju, jak jste kreativní lidi, jak dokážete vymyslet tak jídle hovna úplně. To je skvělý. Miluju to. Počkej. Já jsem tu mal strašně dobré. Málo stýdají trenérov, taky Watford. Špatná rotace, no? Špatná rotace. Ty. Bože. Podle mě inspirace toho. Inspirace prezidenta Atletika je jednoznačně Ancelotti. To mám akože, to tiež úplne odpíči, ale tak dám tomu šance. No. Nikdy im nešlo o futbal. Využívajú marketing futbalu na budovanie klubu v Pexese. Už kurva v Pexese. Netuším.
Jakože bylo to dobrý až na to Pexuso. Až na to Pexuso. Jo. To Pexuso byl přestřel a jinak se mi to líbilo. Já jsem čekal, čím se to zakončí. Nie, že nechcú hrať futbal, ale Simeone do nich tak tlačí hru bez míče, že zabudli, čo majú s ním robiť. Akože s tým míčem. Jo, yes, chápu, chápu. To je pravda. Nechcú vypadnúť zo skúšené pietky. To tam vlastne muselo aj. To musí byť proste. Nechteli vypadnúť zo skúšený pietky. Tak to je, ako by... Takhle, mohlo by byť Atletico Madrid ve skúšený pietce, kde by vyhrali Ligu mistrů? No, nemohli. No? To je jasné. Mhm. Takže, no, ďalšie prepojenie na Ronalda. Felix sa z portugalskej reprezentácie nakazil od Ronalda a zničil DNA Atletika. DNA Roncek je všude, akým to kurvičem. Normálne musíme na budúce, vieš, takú tú mapu urobiť a že koho každého ovplyvnil Ronaldo, vieš, s tým DNA. Yes, yes. Je to tak, ako Roncek môže za to. Aj bože. A my dva jenom závidíme, jak Rooney s Carragherem. Kokos, aby nám nenapsal pod podcast Ronaldo, že vy dva co závidíte. Je im líto tých 5 fanoušku Man City, tak im chtějí doprat alespoň jednou tu Champions League. Kokos, kde je ten pátek, ty vole, to neznám. Neviem ani, tak minulé sme našli toho 5. nie? Fakt? No, tak to rozprával Dan, nie? Asi, ale Ľubu to rozprával. To bolo v Premier League, ale podcastu, ne? Nie, no, ale Ľubu nám to rozprával v tom podcaste o Chelsea, nie? Že nejaký 5. Jo, ten taký starý dedo, ten starý dedo. Aha. Z nejakého videa. Ty pičo, okej, okej. Jednoduchý. Ale to nemáme potvrzený, že... To nemáme potvrzený, to mohol byť nejaký hoax. Jo, to mohol byť hoax furt sú 4. Mm. Je to jednoduché. Keď nehraješ futbal, tak neprehraješ. Jako tak, jak môžeš prohrať futbalový zápas, když hrá futbal? No jasné, nemôžeš. No. Kámo, kdyby podali stížnosť, však sme vôbec futbal nehrali, jak môžem prohrať. Pretože Simeone chce byť najväčšie meno v týme a tak zabíja technických hráčov. Cením. Klub dáva bonusy za co najmenej dotyku s míčem. Proto pre ním učí Keji. Bonusy za co najmenej dotyku s míčem je dokonalý. Jo, ten Martial, vieš, úplne zbohatlík. Kámo, by tam chtěli Lukaku, by byl nejvyplacený fotbalista na světě. Ale se mi páči, jak to Martial zahrál na středěčka, že on, jak se pově, ne, sorry, pomýlil jsem se. Já jsem si fakt myslel, že ten Martial je v tom Atletiku a jsem si chcel povedať, že vlastně, že on si nevybral Atletico, protože by tam hrával pravidelně, ale kvůli tým velkým bonusom. Lebo to mi doplo, že on je fakt v Sevii, takže to nevyšlo. Nevadí. Nevadí, stane se. Jsem ještě tak jedno faktu bylo dobré. Jelikož Simeone je správce stránky defenzívneho fotbalu, nemal by pak co uploadovať. Potřeboval nejaký content, že jo? Mají to přímo v názvu. Už ste niekdy videli atleta nožičkovať pri biehu na 400 metru? Nožičkovať. Ježiš. Si predstav to, že si nebol tak tam sprintil u toho dribule s míčem. Tak jasný, že pobeží radši bez ní, že jo? Simeone je tajne pátý fanúšek City. Kokoti ti ľudia normálne. Kokos. Ty píčo, hej. A zase, dúme tu, strašne rýpu do toho Guardiolu. Pretože sa boja, že by sa ten futbal pak mohol lidem líbiť a očakávali by od Simeoneho Ligu majstrov jak od Pepka. Jo, to je pravda, no. Aj, dobre, to je asi všetko. A nebo, ja mám ešte úplne na záver jeden. No. Možná sa bojí, víš, že sa bojí, ako Atletico, že když budou hrát fotbal, tak nikdy nevyhrou Ligu mistrů. To je tiež pravda. Yes. To je tiež pravda. Nebudem jmenovat. Aston Villa i Nottingham to nejsou. Hashtag nečekaně. Hashtag 1-0. No, pojď. No, to bol koniec, to bol koniec. Ale mám také dlhé správy, ja som si iba skrínol, ale nečítal som ich. Tak poď. Neviem, či stojá za to. Dej to tam, ešte máme třeba 3 minúty ešte. Čakaj, dobre, máme tu 2, ale neviem teraz, ktorý vyberiem. Tak dáme tyhle 2 a pak konac. Ty vole, to je hodne dlhé. To je jedno, dej to tam.
Posledný klub, v ktorom Simeone ako hráč pôsobil, sa volá Racing Club v Argentíne, čo znamená, že Simeone obľubuje závodenie ako aj u typov hráčov, ktorých si vyberá. Potom sa ale na ihrisku prejavuje Atletico ako gladiátori a Simeone s tým už nevie prakticky nič vykúzliť. Argentínsky otec futbalu do základnej zostavy proti City vybral mladého a talentovaného univerzála Joao Félixa namiesto argentínskeho Messiho Angela Correu, ktorý je mimochodom aj Simeoneho krajan, a ako všetci vieme, keď Messi hrá, tak proste nebráni. A to sa potvrdilo aj pri striedaní v 60. minúte argentinského Messiho Angela Correu, keď po 10 minútach, čo bol na ihrisku, dostalo Atletico gól. Jediný krát, keď sa meno Simeone teda spája s útočením a dávaním gólov, je len keď jeho syn, taktiež závodník Giovanni Simeone, ničí taliansku sériu a v drese Verony spolu so spoluhráčom a českým reprezentantom Antonínom Barakom. Jak tam zadal toho spoluhráče, ty. Diego mu tak nechce zobrať v rodine titul ten, čo útočí, a tak zvolil práve opačnú cestu v futbalu. To je hrozná pičovina. To je kokot, ale menú to. Ježiši, tohle je výborný. Kámo, nejvíc mě rozjednul dvě věci. Že nechce se brát svýmu synovi, ale to, že on útočí, to je první, ale druhý, co mi dojebal, že jo, poslední klub byl Racing, takže tam má rád závodníky. Jo, to bylo úplně dobré. Tam to malo skončit, podle mě. Kámo, já si úplně představu ten myšlenkový pochod. To. Jak se jmenuje ten týpek, co to napsal? Adam. Ty vole, Adam, není to ten stejný Adam, který už napsal něco minulé? nevím, doufám, že nie. A jak se jmenuje celým na Instagramu? Adam. Jenom Adam tam má, jo? Počkaj. Adam Ondrejíčka. Jak? Ještě jednou? Ondrejíčka. Ondrejíčka, ok. Zdravíme Adama Ondrejíčka. Velká paráda. Kokos. Hej, kámo, mě by hrozně zajímal ten myšlenkový pochod, víš, že vyhodí se z Turka, že hlas lidu, kámo, a jdu hledat historii celého Atletika, že Simeone a tak. Úplně pičo, kdo je jeho syn, ty vole. A kokos, toto úplně spojit, podle mě to je práce na několik hodin, ty vole. Racing ale klub. Je Racing klub, ty vole, to je dokonalý, ale to skvělý, já to miluju, ty vole. Dobré. Ach jo. Můžeme to ukončit. A ta poslední? Nebylo to ještě taky zajímavé. OK, tak jo. Dobrý, takže děkujem všem, kdo to doposlouchali až sem. Příště už snad v tričku Univerzál jako Dybala a vidíme se s váma u nějakých dalších podcastů. Ahoj. Čau. Entuziasmus je krůny, ty vole, prý. Čau. Co to šířko? Opět, hej, jste super, tak dáme už konec a příště se vás vidíme, ty. Čau. Já jsem hrozně unavený. Ach jo, bomba, teď už fakt končíme. Ahoj. Naschle. Naschle. Čau. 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 Ahoj. Čau. Ach jo.